Jako obvykle tyto besedy služe jsou nahrávané a pak jsou k dispozici, jak si ta nahrávka na stránkách služe. A pokud jak si mě nevyjádří panelisté nesouhlas, tak v PDF-ku tak jejich prezentace jsou potom připojené k tomu. Jestli někdo má nějakou, kterou nechce zveřejnit, tak ať mě to řekne, abych nedošel k nějakému nepříjemnosti. Já vás ještě napřed pozvu na akce další. Akce další číslo 1 je 17. prosince od 17.30 hodin vás zveme na zimní stužovrat, což je takové příjemné předvánoční povídání, a to pro tentokrát s panem profesorem Kohákem. A bude to v kavárně a galerii Krásné ztráty v Náprskově ulici číslo 10 poblíž Betlémské kaple. Takže příjemné předvánoční povídání 17. prosince o 17.30. Beseda stuže, která bude lednová, zase první úterý v lednu, a já opět nevím to přesné datum, tuším, že je to 6., ale se vám někdo opraví. Tak by měl být seminář na téma změna klimatu, pátá hodnotící zpráva IPCC, a také by se tam mělo zobrazit to, co teďka to zasedání COP, které bylo ve Varšavě. Tak to je pro teď asi všechno. 7.1. Tak jsem se ještě o den spletl, je to až 7.1. Honza Zeman, ještě něco chci někam někoho pozvat? Chtěl bych upozornit na dva dost závažné semináře, které budou v této budově zítra od 17. hodin, tady dělá Mládek, která ta téma je třeba promit území limity těžby v uhlí v severních Čechách, a pozici tady dělají nevládní ekonomické semináře, který národ státní energetické koncepce, nové či staronové, jak chcete. Taky v této budově od 16. hodin. Takže kdo máte zájem, přijďte. Takže děkuju. Ještě někdo chce někoho někam pozvat? Tak já bych, abychom nezdržovali, tak bych teďka si dovolil vás povídat o dnešním semináři a teď diskuzní seminář na téma města a udržitelnost, a ne jaké jsou výsledky hnutí místních agent 21 v České republice. A seminář moderuje Pavel Šermer, takže já si dovolím mu předat slovo tímto. Dobré odpoledne, dovolte v první řadě, abych přivítal zástupce měst z republiky plus městských částí tady z Prahy. Proč jsme organizovali tento seminář? My jsme společnost pro udržitelný život, čili nás zajímají ty záležitosti udržitelnosti ve všech možných aktivitách. Například na podzim jsme zde měli i takové záležitosti, jako je udržitelný cestovní ruch, diskuzi k tomu. A zrovna tak zase budeme mít ohledně udržitelného podnikání únoru. Místní agendy 21 začaly vlastně už v 90. letech. Tehdy jsme měli tu možnost vlastně u toho nebo takových prvních vlastně zárodků nějakým způsobem být. Měli jsme to i lidi například ze Sustainable Seattle a podobně. Takže celou tu dobu potom jsme nějak sledovali aktivity prvních měst, které se začaly zabývat problematikou místní udržitelnosti. A díky teda tomu také, že to koordinuje Národní síť zdravých měst, tak prostě dostavily se určité výsledky. Velmi pomáhá samozřejmě ta výměna zkušeností mezi jednotlivými městy. Já bych si dovolil zároveň pogratulovat městům, které dneska vlastně dostali takové ty, dá se říct, nejvyšší ocenění, to znamená kategorii A a kategorii B. V místní agendě 21, čili v té agendě pro udržitelnosti pro 21. století.
máme tu čest některé ty zástupce měst zde vidět, kteří se s námi podělí o své zkušenosti. Panel je koncipován tak, že ze začátku nám řeknou z té ústřední úrovně vstupy paní inženýrka architektka Marie Petrová z Ministerstva životního prostředí, která dělá tajemnici pracovní skupiny MA21 Rady vlády pro udržitelný rozvoj. Dále potom pan inženýr Petr Švec, který je ředitelem Národní sítě zdraví měst. Následovat potom bude pan magistr Petr Herman, který je jednak odpovědným politikem zdravého města a místní agendy 21 v Litoměřicích a zároveň je předsedou Národní sítě zdravých měst České republiky. Dále by nám řekl pan inženýr Jaroslav Klusák, energetický manažer města Litoměřice, o tom, jak jsou daleko s těmi záležitostmi energetiky, úsporami a podobně, protože v tom jsou Litoměřici velmi dobří. Následovat by měl pan inženýr Josef Jalůvka, starosta města Kopřivnice, a paní magistra Dagmar Vysová, paní místostarostka, předsedkyně komise projektu Zdravé město a místní agendy 21, taktéž Kopřivnice. Potom paní inženýra Pavlína George, která je projektovým manažérem úřadu městské části Prahy 14. Potom pan doktor Pavel Rouša, který je starostou městské části Praha 21. A paní Iva Hájková, vedoucí odboru školství, kultury a místní agendy 21. Vidíte, takové to mají odbor u nich. Z úřadu městské části Praha 21. Omlouvají se zástupci města Chrudim, města Vsetín a Prahy 12, prostě jim to nevyšlo, ať už z rodinných nebo prostě společenských důvodů, že mají jiné prostě neodkladné povinnosti. Co se týče zástupce magistrátu hlavního města Prahy, tak dovolím si říci svoji konverzaci. To bude tady zvlášť Pražáky asi zajímat, to je poměrně nová záležitost, že se Praha na úrovni magistrátu zařadila do tohoto hnutí zdravých měst. Ovšem, když jsem příslušnému radnímu se snažil teda jako jeho asistentům a podobně, tak nastalo mírné zděšení, ale dohadování, a kdo je zodpovědný a podobně. Já jsem si teda vypátral, kdo je tam teda uveden, a tak jsem tu dotyčnou, kterou jsem shodou okolností náhodou zase znal z jedné městské části, která mezi tím přešla na magistrát, ale tato má jenom zatím jaksi přikletnuto do konce roku. Její pan ředitel rozhodl, že zatím nám nemají co sdělit, ale odkazují, že bude určen zodpovědný člověk v lednu. Takže Pražáci se mají na co těšit, že budou koordinováni z úrovně magistrátu od ledna. A tady je nějaký. Někdo nám tu nabíjí a přitom. Ano, prosím. Pavle, autentická zpráva na magistrátu mají strašidlo a jmenuje se Blanka. No tak o tom víme z novin, ano, tam mají jiný problém. Takže ale doufáme, důležité je, že prostě už se i z úrovně magistrátu prostě k tomu Praha připojila k tomuto hnutí zdravých měst a o těch spojení zdravé města, místní agenda, zde záhy uslyšíme. No a abych nemluvil jenom já, tak teďko už vám pozvu prvního panelistu nebo panelistku, a to je paní inženýrku architektku Marii Petrovou, která nám řekne takový celkový úvod i s tím mezinárodním kontextem. Dobrý den.
Já předvedu místní agendu 21 na národní úrovni zároveň s evropským kontextem a proběhnu rychle poměrně dlouhou prezentaci. Chtěla jsem, aby tam byl ucelený pohled na tu strukturu podpory místní agendy 21. Nebudu se zdržovat u všech slajdů, můžeme se k ním potom vrátit v diskusi. Můžete mi to Tak co je místní agenda 21, to asi všichni víte, znovu to tady uvádím, nástroj na naplňování principů udržitelného rozvoje na místní úrovni, metoda kvality veřejné správy ministerstva vnitra a je to zastřešující proces, který vlastně spadají i další metody kvality. Já to tady uvádím takhle ty tři body, protože jsem se po příkladu na vysoké škole ekonomické setkala s názorem, oni vlastně nevědí, co to je, protože jednou říkají, že je to nástroj, po druhé, že je to metoda, po třetí, že je to proces, ono je to všechno dohromady a vůbec si to neškodí. Obecné zásady, nebudu je všechny číst, není na to čas, jsou to takové ty obecné věci, pod které každá ta oblast by vlastně byla možné o tom mluvit dlouho, jsou tady shrnuté historie, taky tady byla stručně řečena, poprvé zmíněna v roce 92 v Rio de Janeiro v dokumentu agenda 21, v 90. letech pilotní projekty místní agendy byly zejména projekty několika pionýrských měst a mikroregionů, ale hlavně neziskovek, které se snažily iniciovat ty aktivity v municipalitách, většinou zaštítěny sporadicky politicky ze strany těch měst. Od roku 2003 tvorba systému, který zmíním dál, s důrazem na měřitelnost, na politickou podporu a na to, že to není jenom oblast životního prostředí, ale tři pilíře udržitelného rozvoje. Vzpomínám, jak si to děkem na to, kdy mě Karel Jech pozval na ministerstvo životního prostředí před 10 lety a nabídl mi toto místo. Domnívala jsem se tehdy, že to bude na pár měsíců a pak mě jaksi kreativní povaha této práce tak zaujala, že jsem za to velice vděčná. Systém hodnocení místní agendy vzniká od roku 2024, kdy pracovní skupina, která byla ad hoc na ministerstvu životního prostředí, kterou jsem vlastně si dala dohromady proto, aby to byla diskusní platforma, tak přišla pod radu vlády pro udržitelný rozvoj. Ministerstvo životního prostředí koordinuje tu národní podporu a nutno zmínit, že mezi lety 2008 až 2011 podpořilo, já jsem tam překlepem dala 15 milionů, ale bylo to 45 milionů. V roce 2006 byla schválena kritéria pro místní agendu 21, vznikla databáze na adrese, která je tam uvedená, kterou spravuje CENIA. A poté, co vlastně naplní municipality databázy doklady o tom, jak implementují místní agendu 21, tak jsou ještě kontroly na místě, obhajoby kategorie B a kategorie A má ještě vlastní audit udržitelného rozvoje v 10 oblastech a expertní hodnocení. Koncepce podpory místní agendy 21 překvapivě byla schválena v lednu minulého roku, byť se zdálo, že to není možné. Bylo to za cenu toho, že nemá tedy žádnou finanční podporu zakotvenou v té koncepci. Nicméně je velmi dobré opřít se o usnesení vlády a několikrát už jsme zjistili, že to bylo užitečné. Akční plán na rok 2012 a 2013 bude vyhodnocen začátkem příštího roku a budeme pracovat na akčním plánu na další období. Hodnocení místní udržitelnosti. Jak bylo dnes zmíněno, kategorie B, to je vlastně ta, která dosud byla úplně nejvyšší. Města Kopřivnice, Litoměřice jsou města, která získala B letos premiérově s třemi hvězdičkami. Ty hvězdičky 1 až 3 hvězdičky
značí úroveň v rámci té kategorie B, protože jsme zjistili, že tam je poměrně velký rozptyl a že je docela užitečné, jak si udělat to vnitřní hodnocení. Vsetín, to bylo vlastně město, které začínalo pilotně testovat kritéria v roce 2005. Obec z 350 obyvateli Křižánky, která je vynikající a stojí za to se tam jezd podívat na Vysočinu s vizionářským panem starostou, který neuvěřitelným způsobem ukazuje, jak je možné komunikovat s lidmi a v takové malé vesnici implementovat tu místní agendu a díky tomu potom získávat velké evropské zdroje. A mikroregion Drahanská vrchovina, to je mikroregion, který zahrnuje 11 rozvozených vesnic na Drahanské vrchovině a vlastně dělají společné projekty a postupují v rámci kritérií pro mikroregiony i v takto komplikovaných podmínkách. Tady jenom pro informaci, veřejná obhajoba byla v Olomouci. V září kontroly na místě byly ve všech těch municipalitách, které usilovaly o A a B v říjnu. A naplnění kritérií C a B je podmínkou pro stupně kvality v soutěži o cenu kvality ministerstva vnitra. Chodím na špici té pomyslné pyramidy. V letošním roce obhájila kategorii A. Do té patří kromě naplňování všech těch kritérií ještě vlastní audit udržitelného rozvoje v 10 oblastech, které budou uvedeny na následujícím slajdu. Expertní posuzování, tam vzal mnohočtený tým pod vedením Pavla Nováčka. Metodika hodnocení vychází z alborských závazků a byla pilotně testována v roce 2010 na těch čtyřech zainteresovaných městech. Pracovní skupina rozhodovala o přidělení kategorií, dnes bylo slavnostní předání diplomů a v únoru v Hradci Králové budou ty oceněné municipality dostávat stříbrnou, respektive bronzovou cenu Hradci Králové na konferenci kvality ministerstva vnitra. Hodnocené oblasti udržitelného rozvoje, toto je ten základní slide, vlastně ty oblasti zahrnují veškeré dění v těch obcích a audit, který potom dělají ta nejlepší města, vlastně zpracovává za pomoci indikátorů pro každou oblast a návodných otázek, vlastně dělá takovou síť, kde města si sami odpovídají na to, jakým způsobem na tom jsou s udržitelným rozvojem a co jsou jejich silné stránky a slabiny. Je to v návaznosti na alborské závazky mírně upraveno na české poměry. Co bylo letos nového, to byly právě ty interní audity udržitelného rozvoje, sdílení dobré praxe, díky za to Národní síti zdravých měst, kde se to uskutečňuje, poprvé naplněna kategorie A. Toto je evropský kontext, já jsem od roku 2006 zakládajícím členem Evropského kulatého stolu pro místní agendu 21, který je určen pro výměnu zkušeností nejenom států Evropské unie. No a tady je pro budoucí programovací období sedmiroční program pro životní prostředí 2014 až 2020, který má prioritní cíl číslo 8, posílit udržitelnost měst. Takže vlastně všechno to, co se dělá v té místní agendě 21, včetně těch kritérií, jak uvidíte na následujícím slajdu, jsou vlastně věci, které Evropa chce a chce na ně klást důraz v příštím programovacím období. Takže podařilo se v připomínkách místní agendy 21 přímo vetknout do tohoto, přímo ji tam jmenovat v tomto dokumentu a nabízíme vlastně pro tu metodiku pro kategorii A jako výchozí dokument pro tvorbu těch kritérií. Tady konkrétní opatření vymezit a dohodnout soubor kritérií. Takže doufejme, že z toho budou potom i nějaké finance, které budou použít zase na tu místní agendu 21. Tady vždycky si hledám nějaký závěr, tak se mi líbil ten citát. Děkuji. Takže já děkuji paní architektce.
A chci pogratulovat k tomu, že se to podařilo do toho 7. akčního programu, to bylo velké úsilí, že teda místní agendy jsou tam přímo zmíněny a dokonce i kritéria, což je velmi samozřejmě důležité, aby to nebylo jenom nějaké obecné nebo bezbřehé hodnocení. A teď bych poprosil pana ředitele Národní sítě zdravotní inženýra Petra Švece, aby nám řekl o síti. Dobrý podvečer, dámy a pánové, já budu také stručný, protože to hlavní, co tady má naplnit naše setkání, diskuze a vaše otázky, takže já jen doplním prezentaci Ministerstva životního prostředí a pracovní skupiny pro místní agendu tím, co se tady děje na té úrovni propojování měst a regionů v této věci. Existuje Národní síť zdravých měst, existuje 20 let v České republice. Je to certifikovaná asociace ze strany OSN, Světové zdravotní organizace, a my jsme velice rádi, že dnes má poměrně silné zastoupení. Takže je to už dnes asociace nikoliv pouze jenom měst, ale také malých obcí, měst tedy velice různé velikosti, dále potom mikroregionů a místních akčních skupin a také krajů. Je tam 6 vyznačených krajů, včetně hlavního města Prahy. To, že Praha není teď okamžitě aktivní, tak tím se nenechte zmást. Po 20 letech v České republice v této branži nás to nepřekvapuje. Je nám jasné, že bude další 20 let z Prahu něco dělat, než se vůbec dostaví nějaké solidní výsledky. To je prostě tak. Takže v tomto okamžiku, prosím pěkně, je to naprosto realistický postup a výhled. Nicméně důležité je, že se začalo, a že se začalo tím, že se tak jako v ostatních místech, která jsou tady vyznačena, včetně městských částí Prahy, začalo oficiálním rozhodnutím zastupitelstva. Nám trvalo 8 let, než toto nastalo. Takže prosím pěkně, je to prostě záležitost, která trvá a trvá a trvá, a je to věc na pěkná dlouhou trať. Jsme velice rádi, že Národní síť zdravých měst má oficiální vztahy k různým institucím, má mezinárodní a na národní úrovni, takže v tom smyslu je to určitě snaha o propojení těch potenciálů, tak aby to fungovalo vůči regionům. Pro vysvětlení, tak zdravé město, obec, region, to má na první pohled v České republice matoucí záměr podporovat zdraví. V České republice se zdraví považuje, nebo za zdraví považují lékárny a nemocnice. To samozřejmě už není zdraví, to už to zdraví hledáte, když jste ho ztratili. Takže nám jde spíše o to, abychom preventivně dbali o to, aby kvalita života ve městech ze všech možných úhlů, z celkového holistického pohledu udržitelného rozvoje byla skutečně, abych tak řekl, vědecky ošetřována, aby ten výhled byl skutečně vůči udržitelnosti. A zároveň, abychom věděli, že jsou do toho velice intenzivně zavzatí lidé, protože o tom nám skutečně ta zdravá města ukazují, že to lze. To, co považujeme za základní metodu, jak postupovat, je právě místní agenda 21. Ta místní agenda má tu výhodu, že je oficiálně státní správou v České republice schválena, takže v tom okamžiku opět už je to oficiální záležitost, protože jinak by to byla partizánská válka. Národní síť zdravých měst propojuje ty realizátory, ať už jsou jakékoliv velikosti, ale jsou to aktivní místa v České republice, které se takzvaně síťují, sdílejí svoji dobrou praxi, svoje zkušenosti, setkávají se, a to nás velice těší. Paní Petrová říkala, že jsou kategorie. Tady je to maličko vysvětleno. Skutečně, pokud začnete s místní agendou, tak chvíli trvá, než nastavíte ten systém, potom se zabýváte většinou právě tou vrstvou komunikace s veřejností velice různými metodami a způsoby, potom se zabýváte strategickým řízením k udržitelnému rozvoji a teprve po několika letech, pravděpodobně, protože rychleji to určitě nejde, se dostanete k měření těch výstupů. Jde nám skutečně o to, že to je systém. To není prostě soubor náhodných aktivit a že to město je najednou tak dobré a že je hrdé na to, že je dobré, to je výborné, ale pokud pod tím ten systém není, pak by se mohlo stát, že do pár let to město zase tak dobré nemusí být, protože na něco zapomene, něco se pokazí, a my chceme skutečně vidět dobře fungující veřejnou správu vůči udržitelnému rozvoji v rámci konkrétních municipalit. A můžeme to ukazovat právě na příkladu Kopřivnice, Litoměřic, Prahy 21, Prahy 14. Takže tyhle ty věci se, myslím, dají už dneska pozorovat v praxi, a to je pro nás to nejdůležitější. Tato sada téma udržitelného rozvoje, tak také už tady zazněla.
Existuje, jak už tady bylo řečeno, metodika, jak posoudit velice hloubkově stav municipalit, zejména měst střední velikosti v tomto okamžiku v České republice v těchto oblastech. Je to podle nás poměrně cenný nástroj a doufám, že města ho budou používat nikoli pouze k měření v kategorii A, což je samozřejmě velice významné, ale i k běžné činnosti strategického plánování a řízení, abychom skutečně byli schopni si zanalyzovat, jak jsme na tom s udržitelným rozvojem v tom městě, říci si slabé stránky, zaměřit na to naše strategie. Tohle to je tedy nárůst zájmu v rámci asociace, o to spolupracovat, to znamená počet členů a také ta barevná část, která tak už ukazuje větší aktivitu nebo výsledky podle místní agendy 21. Nabízíme vzdělávání profesionálům z jednotlivých municipalit, takzvaným koordinátorům místní agendy. V příštím roce vás také zveme, naleznete harmonogram na našich stránkách zdravaměsta.cz a je možné se také přijet podívat. To je, myslím, celkem zajímavá možnost. Zároveň naleznete seznam všech míst, už je teď myslím kolem 30, kde už víme, že v příštím roce se odehrají velká setkání s veřejností, takzvaná veřejná fóra. Opět můžete nahlédnout, přijít se podívat, zjistit, jak to funguje. A jsme velice rádi, že nabízíme také setkání, speciální setkání s mladými lidmi. Protože upřímně řečeno, o tom ten udržitelný rozvoj do značné míry je, aby oni si začali spolu vytvářet to místo, kde budou snažit, protože to je záležitost, která bude určitě ležet hodně na jejich názorech a na jejich aktivitě. Samozřejmě se nevychýbáme tématům seniorským, takže to je asi také jasné a všechny tyhle ty příklady shromažďujeme na adrese dobrapraxe.cz, která je k dispozici. Také s Ministerstvem pro místní rozvoj dáváme dohromady databázy strategií, to znamená všech strategických dokumentů této republiky a jejich municipalit. A poslední adresa je zdravaměsta.cz, kde je možné také zdarma odebírat zprávy e-mailem o tom, co se děje jak v Česku, tak v zahraničí. Takže já se těším na vaše dotazy a na diskuzi. Děkuji za pozornost. Děkuji panu řediteli Švecovi, bylo to přesně jste to měl vypočítané a stačil jste vlastně říci to zásadní, co v národní síti děláte, za což děkuji, kdo prostě není tak seznámen blíže s tím, tak to pro vás jistě bylo objevné a zvlášť upozorňuji i na to, že teda na ty jejich stránky, kde se leco zavíte, a hlavně potom taky pro nás je velmi cenný, že ty strategie jsou teď na jednom místě. Všechny naše strategie, celostátní, regionální, všechno je tam dohromady v jednom místě. A teďko bych poprosil už pana magistra Petra Hermana, který nám řekne jednak něco možná po všechně, ohledně sítě to nevím, ale hlavně potom ohledně Litoměřic a globální odpovědnosti. Magistře, jestli chcete. Takže já bych v té mé prezentaci trošku pohovořil o globální odpovědnosti, to tam bylo v těch tématech, takové číslo 10, ale hlavně samozřejmě tady půjde o fair-tradeové věci. Takže v roce 2011 byl vyhlášen celý ten projekt, možnost získat status fair-tradeových měst. My jsme hned prostě zareagovali, zúčastnili jsme se i té úvodní tiskové konference. Čili hned v lednu, v únoru jsme ustanovili řídící skupinu. V dubnu jsme se začali věnovat mezinárodnímu projektu Ever and Fair a byla schválena deklarace na podporu fair trade. V červnu se nám podařilo naplnit všech těch 5 kritérií a v září jsme se stali spolu se Vsetínem, jsme získali ten jako první status fair-tradeového města. Já jenom snad připomenu ta kritéria, takže tam je potřeba ustanovit řídící skupinu, je tam potřeba deklarace, čili politická vůle města, je potřeba, aby tam byla spolupráce s neziskovými organizacemi, se školami, musíte mít nějakou nabídku v obchodech, podnicích, těch fair-tradeových výrobků a to poslední je medializace.
Co se nám podařilo za ty dva roky nebo dva a půl roku, je tady takový velký výčet, to znamená, jsou tam nějaké ochutnávky Fairtrade produktů, je tam veliké množství seminářů, besed, jsou tam prezentace dokonce i v zahraničí třikrát, velké akce pro veřejnost a my jsme uspořádali v Litoměřicích první národní Fairtradeovou konferenci, která měla velmi dobrý ohlas. Za zmínku snad stojí dvě fotografické výstavy, je to trošku moje parketa. My jsme měli k dispozici velkoformátové snímky německého žurnalisty vietnamského původu, který prostě tyhle ty věci ve světě zachycuje. Takže v nemocnici, kde provozujeme ve vestibulu jednu z fotografických galerií, jsme uspořádali výstavy a místo vernisáže tam prostě byla propagace Fairtrade, byly tam stoly, ochutnávky a tak dále. Propagační materiály, mohu říct, že při té druhé letní letos se za dvě hodiny, co jsme tam byli, zastavilo 60 lidí a nejenom proto, aby ochutnali, ale skutečně většina z nich se ptala, brala si prospekty, čili to byla úžasná propagace, protože do té nemocnice samozřejmě přijdou lidé z širšího okolí. Takže těch akcí je tam velké množství, tady jsou nějaké fotografie, tahle nahoře Fairtradeová snídaně, pravo dole předávání certifikátů pro Fairtradeové prodejny, další fotografie, ta horní vlevo, kde nás překvapil velký počet návštěvníků na náměstí, když jsme přebírali právě ten status Fairtradeového města, právě potom národní, ta první národní konference, pak nějaké další zábavné akce s tou tematikou. My jsme si nechali udělat společnosti, jejíž název jsem právě zapomněl, není důležitý. Nechali jsme si udělat průzkum, co o Fairtrade ví občané, protože jsme také chtěli nějak ty věci, které propagujeme, o které se snažíme se dovědět. Takže já myslím, že když se podíváme na některé, myšlenku třeba podporuje 69% respondentů, 40% obyvatel jižních měst o ten status nese, podpora 60% respondentů, vzorek byl 750 lidí od školního věku výše. Takže myslím, že celkem na to, že jsme, řekněme, v začátcích, tak je to docela slušné. Co jsme pro to udělali, název tohoto slajdu, tak co je důležité, co určitě musím říct, my totiž pracujeme s těmito tématy s dětmi. To znamená, máme nějaké výukové programy do škol, nabídli jsme je všem ředitelům, jsou tam dány nějaké materiály, neříkám, že na všech školách, ale na většině škol základních i středních se nějaké ty besedy a ty programy odehrály. Velmi pěkný osvětový herní prvek, v podstatě se vracíme do dětských let, kdy jsme v krabici dostávali k Vánocům ty kosky, to znamená krychle, 6 možností, tady jsou na svých osách a ty děti shodou okolností první stanoviště před ekoškolou, kterou máme v Litoměřicích, si mohou natočit a sestavit si obrazy ze života těch farmářů a tak dále, prostě tematika Fairtrade. A my míníme jednou za rok to stanoviště změnit. Máme teď novou živou mapu, kde z jedné strany najdete všechna sportovní zařízení, z druhé strany najdete všechny nekuřácké provozovny a Fairtradeové provozovny, které jsou opravdu certifikované, jsou tedy pod kontrolou zdravého města, to jsem tu neřekl, celá ta myšlenka Fairtrade, celá ta řídící skupina, všechny ty akce jsou jednou ze součástí činnosti zdravého města Litoměřice. Tady, co nám pomohlo, tak podpora je ze strany vedení, zastřešuje to hodně oddělení projektu strategií, máme samozřejmě spolupráci s těmi organizacemi Fairtrade České republiky na zemi, sever a tak dále, ale i se zahraničními partnery. Nám k tomu pomohl projekt Ever and Fair, kde jsme samozřejmě měli určité finanční možnosti a mohli jsme tu myšlenku dobře rozvíjet. Co nás čeká, tak všechno se dál rozvíjí, také dáváme určité malé granty, abychom podpořili ty projekty, že to je součást akci zdravého města, jsem říkal, ale co je důležité, co se nám doposud nedařilo, tady je dobrá možnost začít taky pracovat s podnikatelským sektorem. Koncepce odpovědného nakupování je celkem věc samozřejmá. Do té globální odpovědnosti ovšem nepatří jen ta myšlenka Fairtrade, ale jsou tady určité akce, jaké tady vidíte, Kola pro Afriku, Brýle pro Afriku,
oddělení projektu a strategií s několika ještě úředníky na městě. Mají to akci adopce na dálku, jsou to dva chlapci v Keni, máme přesně každý rok výstupní zprávy, můžeme to kontrolovat, je to bezvadné. A co je samostatná kapitola, i odpovědný přístup k energetice, o níž kolega Klusák tady dneska bude hovořit, to bychom do té globální odpovědnosti mohli docela dobře zařadit. A to je asi všechno, doufám, že jsem se dostal do toho limitu a pak nějaké dotazy zodpovíme. Takže děkuju panu předsedovi Národní sítě zdravých měst. Slyšeli jste takovou velmi, jako si myslím, radostnou zvěst, protože toto se zatím městům příliš nedařilo. Ta otázka globální odpovědnosti, to je něco, co je ještě prostě pro naše města většinou vzdálené. Já jsem zapomněl, najdete tam potom materiály, když to měří například Ferový průvodce městem Litoměřic a další, můžete si vzít, je tam toho dost. Takže děkujeme, je tady teda nabídka materiálu, já už jsem je viděl, takže hele, doporučuji, je to velmi zajímavé, co všechno v Litoměřicích dělají. No a teďko bych se zeptal na tu energetiku, protože to je samozřejmě velmi taky zásadní věc, kterou taky se spousta měst zatím příliš nezabývalo a je to si myslím velkou chybou. A poprosím pana inženýra Jaroslava Klusáka, který teďko dělá vlastně energetického manažera města, což je taky dost zvláštní, taky málo měst asi má, že? Prosím. Tak já děkuji za slovo. Dámy a pánové, já taky mám trochu delší prezentace, takže já ji spíš promítnu celou, abych vám nastolil ty témata v energetice, kterými se zabýváme, a pak samozřejmě ty podrobnější věci nechám rád na tu diskuzi. Takže když začínáme, tak energetika samozřejmě je jedna z oblastí, co město řeší. Řeší samozřejmě odpady, životní prostředí, řeší zdraví, dopravu a tak dále. Takže jenom abychom si ujasnili, že ta energetika je z jednou oblastí, jedna z oblastí. A tady na začátku bych vám řekl, že v té energetice, když už tady mluvíme o místní agendě 21, jak už je to koncept nebo metodika nebo systém, cokoliv to je, tak i v té energetice se snažíme přistupovat k nějakém určitém systému. Takže v rámci té prezentace my máme takový učitelů jednu možnost, jak hodnotit udržitelnost, to znamená, koukáme se na tyto čtyři věci. To znamená, jestli je to téma pro nás prioritní, jestli to, co to téma nebo ta oblast je pro nás tím zásadním tématem, co se u nás dobře rozvíjí nebo co chceme dobře rozvíjet, pak jestli teda v té dané oblasti nějaký systém, to znamená, jestli když už i ty opatření třeba v energetice děláme, tak jestli na sebe navazují v konkrétních budovách, jestli navazují zase nějaké strategické dokumenty nebo nějaký dlouhodobý cíl města. A pak samozřejmě tam je to externí hodnocení, jak už je formou nějakého interního auditu nebo čehokoliv jiného. Takže tyhle ty v podstatě čtyři principy hodnocení se budou promínat tu prezentací. A já bych vám to rád demonstroval teda na těch oblastech, abyste nějak věděli, že tohle to jsou tedy činnosti, které v energetice děláme, nebo ten výběr z těch činností a určitým způsobem se vážou tedy k tomu hodnocení, jak jsem vám tady ukázal. Takže ještě to bude vidět na těch slidech. A já tady začnu. První věcí, kterou v Litoměřicích děláme, tvoříme, teďka budeme vedu už dokončovat, rada města, zastupitelství města by to mělo schvalovat, určitý energetický plán města, který je do roku 2030. V tomto energetickém plánu tady máme zmapované veškeré budovy majetku města, stanovený potenciál úspor, určitě obnovitelných zdrojů, jako investiční náročnost, návratnost a tak dále. Tohle to jsou věci, které bychom rádi propojili, nebo je to i tak plánováno s rozpočtem. Samozřejmě to váží na strategický plán, kdy ve strategickém plánu města Litoměřice energetika jako jedna prioritní oblast. Další činností, to je jenom velmi krátce, aby to tady zaznělo, je už dlouho avizovaný a dlouho připravený geotermální projekt. V této fázi já vám jenom řeknu, tady jsou nějaké technické věci, k tomu se musíme zabíhat teďka, možná třeba v té diskuzi. Možná vám řekl i více kolega, který je za tento projekt zodpovědný. Tady jsme teďka ve fázi, že projekt je připravený, už jsme zkoušeli tři nějaké dotační tituly, které nakonec nevyšly, a teďka vyjednáváme o čtvrté možné dotační titul, takže je to věc těch penězí, kdy projekt je teďka v současné době jako výzkumný projekt připraven. Takže tady ještě další obrázky nebo slajdy k tomu geotermálnímu projektu.
Další věcí je takzvaný EPC projekt, což znamená projekt garantovaných úspor nebo i financování třetí stranou. V podstatě na minulé radě města se podařilo to, že rada města schválila tento projekt. Vlastně nějaká prvotní analýza byla podpořena z projektu EFFECT, to by vás mohlo zajímat, protože teďka už je Ministerstvo průmyslu a obchodu zase vyhlašovalo program EFFECT na rok 2014 a v rámci tady toho programu vy si můžete vlastně získat dotaci na zpracování nějaké analýzy, která vám řekne, jaké projekty nebo jaké budovy jsou vhodné do tohoto projektu zahrnout. V podstatě jde o to, že vám přijde firma, která vám garantuje ty úspory, to je na tomto důležité, a v podstatě vám je zainvestuje investiční opatření na vašem majetku a vy pak z těch úspor vlastně tu investici splácíte. Takže ideální případ je takový, že město do toho nedá ani korunu a v podstatě veškeré investiční náklady, které se vždycky v rozpočtu na nějaký provoz nebo na nějakou údržbu těžko hledají, tak jsou právě spláceny z těch úspor. Tak dalším projektem, který se teď dokončuje, už v podstatě máme první licenci od Energetického regulačního úřadu, jsou fotovoltaické elektrárny na budovách majetku města, kdy tedy zvláštností je to, že to neprobíhá tak jako u jiných příkladů, co znám, ale kdy vyloženě investorem a provozovatelem těch elektrárny je přímo město. Takže tady vidíte zase nějaké údaje, je to teďka postavené na dvou základních školách, na jedné mateřské škole a jsou to drobné instalace od 20 do 30 kW a čisté přínosy toho projektu jsou nějaké 3 až 4 miliony, tedy poroční veškerých nákladů. Protože i když ta fotovoltaika má tady v České republice špatné jméno, tak my se snažíme trošku napravovat opravdu na těch objektech, to má smysl. Ještě tento rok, dokud byla podpora v zelených bonusech. Tak další z projektů nebo další z činností je nákup energie, ať už elektřiny nebo plynu na komunitní burze. To se velmi osvědčilo, protože tam ty administrativní procesy jsou velmi jednoduché. Vlastně na té komunitní burze zadáte poptávku, že chcete nakoupit určité množství plynu, určité množství elektřiny a do 2 do 3 týdnů, nejpozději do měsíce, máte obchodováno všechno vyřízeno. Takže to porovnejte s nějakou klasickou veřejnou zakázku, kterou děláte, která je velmi složitá, papírově, administrativně náročná, tady to je dobré. A jenom tady při tom posledním obchodu se podařilo dosáhnout úspor přes 6 milionů korun. Takže to je taky zajímavé. Další taková vlastně strategická věc, bych řekl, je fond úspor, kdy se teda snažíme, teďka to bude projednáváno na poslední radě města, ještě před Vánoci, tak uvidíme, jak to dopadne. Ale snažíme se tedy o to, aby ty peníze, které se uspořily, aby se nerozpustily přímo v rozpočtu, aby byly dále investovány do dalších opatření souvisících s úsporami energie nebo obnovitelnými zdroji. A zároveň je ta část peněz, aby šla těm příspěvkovým organizacím. Ten model, který je teďka navrhován a půjde do rady, je v podstatě, že z těch úspor nějakých 40% jde do rozpočtu města, 30% jde do fondu úspor a 30% k těm příspěvkovým organizacím, protože vy, když jim vrátíte určitou část těch úspor, tak je vlastně ty školy, školky motivujete k tomu, aby tam spořili, aby tam něco dělali, protože pokud oni tam měli, když to fungovalo, tak nebudou fungovat v mých městech, že oni to uspořili a co uspořili nějaké zpátky do rozpočtu, tak ta motivace moc velká nebyla. Tak tady jenom zmínka, to už určitě bylo prezentováno i jinde. Město Litoměřice má i speciální fond na podporu solárních panelů, ten je zaměřen na občany města Litoměřice. Občan může dostat dotaci až 40 000 korun, pokud splní podmínku, že ustoupí od nějakých fosilních paliv. Takže může si připravovat teplou vodu pomocí solárního systému. Tak, blížíme se k konci, já myslím, že jsou to poslední 2-3 slidy. Takovou jednou z věcí, které si ceníme, je členství přímo města Litoměřice v Evropské organizaci Energy Cities, což je sdružení měst a obcí, které se zabývá udržitelnou energetikou. Vlastně tady jsou nějaké důvody, proč jsme do té organizace vstoupili. Je to hlavně tady v tom, že můžeme získávat nějaké informace o připravovaných projektech i na evropské úrovni z první ruky, že máme nějakou možnost prosazovat nějaké svoje, nejenom svoje jakoby města, ale ty správné postupy na evropské úrovni a je to v podstatě možnost, jak se dostat i k té praxi z té Evropy. Tak a pak je tady to, co jsem si dal jako hodnocení a to je v podstatě to, co i děláme tady, je to, že jsme jakoby v rámci té energetiky zváni na určité konference, semináře, takže i toho si ceníme a rádi ty případy dobré praxe nebo ty zkušenosti sdílíme. Tak proto jsme i dneska tady. Takže to je tu.
tuším za mě všechno. Já rozumím, že se taky vešel do limitu, vzal jsem to rychle, i dvě dotazy, tak jsme k dispozici. Takže děkuji. To bylo asi velmi zajímavé, doufám, pro vás všechny. Příklad skutečně pro ostatní města, takže víte, proč mají kategorii B. Kdyby se bývali přihlásili do Ačka, tak mohli mít už Ačko, ale to oni, jak sami říkají, tak k tomu přistupují jako teprve jako rozvážněji a podobně. No a teď bychom poprosili zástupce druhého města, které je v té kategorii B, a to je Kopřivnice, a poprosil bych pana starostu, inženýra Josefa Jarušku, jestli by nám řekl úvod, anebo paní místostarostka. Takže poprosím paní místostarostku, magistru Dagmar Jesovou. Hodně techniky najednou, pěkné odpoledne ještě jednou. Já si vás dovolím pozdravit za zdravé město Kopřivnice a takto pojím úvod. My máme dohromady 8 minut s tím, že jsme byli vyzváni, abychom se zaměřili spíše na konkrétní oblast, na to oblast, kde spolupracujeme s podnikatelským sektorem, takže já jenom velmi krátce takový úvod. Místní agenda 21 u nás a kolem nás. Znamená, že nežijeme sami v prostoru, jenom Kopřivnice jako taková. Tady jsme si dovolili mapku Severomoravského kraje, kdy Moravskoslezský kraj byl imunní vůči místní agendě až do roku 2010. Dnes se dá říct, že od roku 2011 již začal také nějakým způsobem spolupracovat v posledním roce, tak dokonce malým dotačním programem na podporu místní agendy. Věříme, že tomu bude tak i nadále. Je pro nás důležité členství v Národní síti zdravých měst, protože tak se nám podařilo postoupit až do toho hodnocení, které jsme dnes mohli převzít, to znamená kategorii B, kterou jsme sice obhajovali po sedmé, ale v každém případě dovolím si říct, že každým rokem jsme udělali kus práce ve městě Kopřivnici a byl to postup ke zkvalitnění. Místní agendu v Kopřivnici máme již 10 let, o čemž svědčí určitá ohodnocení, čeho si ceníme ovšem nejvíc, to je prokazatelná spolupráce nejen s podnikatelským, ale s neziskovým sektorem. Snažíme se, abychom, tak jak tady bylo vidět, získali jsme určité ocenění jako pilot roku 2011, kdy jsme nastavovali pravidla nebo metodu hodnocení podle alegorských závazků, tak, abychom všech 10 oblastí, které souvisejí s udržitelným rozvojem, obsáhli a snažili se tím pádem nejen pracovat dílčím způsobem, ale v komplexním systému a na jednotlivých prezentacích, které souvisely s tím, že jsme museli prokázat tady toto, tak jsme dokázali, že Kopřivnice pracuje jako tým a systém tady máme. Já si dovolím pozvat pana starostu, protože více o městě a co nám jde už spolu hodně souvisí, takže mu předám slovo, ať si pak nebereme téma. Děkuji. Takže budeme pokračovat. Kopřivnice je v Moravskoslezském kraji, kousek od Ostravy, máme zhruba 23 000 obyvatel, nezaměstnanost je docela nízká oproti celému kraji a to i díky tomu, že právě s těmi podnikateli se snažíme něco dělat a něco pro ně taky. Máme tam průmyslovou plochu, dá se říci, v tom je i Tatra 270 hektarů. Se dostaneme dále. Postupujeme strategicky. My už dneska pracujeme na třetím strategickém plánu vlastně Kopřivnickém. Ten první už byl v 90. letech, druhý byl v roce 2007 a protože jsme zjistili, že to, co bylo na 15 let, už máme z větší části splněno, tak po těch 6-7 letech se snažíme aktualizovat a podívat se zase dopředu na to další období. Vždycky spolupracujeme samozřejmě nejenom s podnikateli, ale o těch budeme mluvit hlavně. Je to formou, jak je vidět tady na obrázku, takových veřejných setkání, všechny při každé té etapě strategického plánu, dá se říct, že je zhruba 30 setkání veřejných, kdy jsou určeny pracovní skupiny, ale přístup mají všichni a
vyplácí se to, ty pracovní skupiny mají na začátku 15 lidí, na konci 40-50 a dobrovolně tam lidi chodí a získáváme i spolupracovníky a získává autenticitu i ten výsledek potom. Co tam máme dále? Tady je právě vidět takový graf, nakolik už ten předchozí plán byl splněn, a proto jsme vlastně přikročili k jeho aktualizaci. To jsou jednotlivé oblasti, tak jak ho máme rozdělen, takže vidět, že to už je ze dvou třetí a více. Teď více k těm podnikatelům. Tady je zhruba takový snímeček, pohled na Kopřivnici. V rámci něho je ta část, která je oddělena vlevo, je město, a tady vidíte Tatru, velký podnik 200 hektarů, minula dříve 16 000 zaměstnanců, dneska zhruba 2 000. Vedle průmyslový park, kde už máme dneska slušnou várku docela zajímavých firem, a ty dohromady už zaměstnávají asi 4,5 tisíce obyvatel. Je to právě díky tomu, že vlastně s těmi firmami od začátku se spolupracuje s podnikateli, a jeden z výstupů je právě vznik toho průmyslového parku, vznik klub podnikatelů, vznikla třeba Rada pro rozvoj lidských zdrojů, kde jsou zástupci firem, institucí, škol, od mateřských škol, základní škol, střední škola, hospodářská komora, dneska pak zaměstnanosti, úřad práce a další. Takže je to takový interaktivní management právě v oblasti rozvoje lidských zdrojů. Založili jsme Centrum podnikání a rozvoje, které je takovým nástrojem vlastně pro pomoc pro začátek podnikání, hlavně malé a střední podnikání, ale také pracuje z hlediska servisu toho průmyslového parku. Tady už jsou konkrétní nějaké ukázky, jak některé firmy se podílejí vlastně na tom životě ve městě, nejenom na plánování, ale také na implementaci, takže každoročně některé firmy přispívají na cyklostezku, na mikulášské nějaké nadílky, dětská hřiště a podobně. Dá se říct, že uplatňujeme vlastně všechny formy participace podle toho žebříčku, od informování přes dialog až po spolu rozhodování a spolufinancování i s těmi firmami, a skutečně se to vyplácí, když v takové úzké součinnosti fungujeme. Dvakrát do roka minimálně se setkáváme s firmama, děláme průzkumy podnikatelského prostředí, kdy sami navštěvujeme s vedením města hlavně ty největší firmy a společně s nimi vyplňujeme dotazník, získáváme nejen údaje, které jsou předepsány, ale také to, kde mají problémy v jiných oblastech, kde jim můžeme pomoci a podobně. Výstupem je taky, že rovna firma Broze, která získala v posledních dnech cenu starosti, tu organizovanou týdeníkem Ekonom v rámci Město pro biznis, tak staví školku, nebo kicka, oni tomu říkají, blízko své firmy, a bude to mít kapacitu 80 míst pro jesle, školky, školní družina, na další sociální program, či to jsou takové konkrétní výstupy. Společně s firmami jsme třeba udělali propagační film Kopřivnice, město automobilů, kdy město jenom organizovalo a oni se poskládali. Je to takový pěkný filmeček, který v každé firmě vlastně při vstupu vidíte i na radnici se promítá. Zase společně propagujeme i v návaznosti na muzeum, které je také výstupem jednoho z dřívějších strategických plánů, automobilové muzeum. Tak to jsou takové společné aktivity. Dneska už děláme nějaké práce na vstupech do města, na nějaký upoutávka, na kruhových objezdech, podobných návrzích, které budou ty firmy propagovat i město. Společně taky pracujeme na marketingové strategii, kde už některé ty aktivity jsou zahrnuty. Tady jsou různé nějaká ocenění za tyto činnosti. Tady vidíte, že vyhodnotili právě při 10 letem trvání
zdravého města nejaktivnější firmu a nejaktivnějšího občana, teda firma Broze, která vlastně původně slíbila zaměstnat 800 lidí, dneska má 2,5 tisíce zaměstnanců a bude se dále rozvíjet. Velmi, velmi dobře spolupracujeme. Dneska i ta Tatra už se oživila na české majitele a nastartovala rozvoj, takže jsme optimisté do budoucna. Taková zajímavá aktivita je možná Kopřivnické dny techniky, které jsme poprvé udělali v loňském roce, kdy na polygonu Tatry vlastně, a je to hlavně v rámci popularizace technického vzdělávání, tak společně s firmami se prezentují od jízdních kol přes velké bagry, jeřáby, tatrovky, jsou tam projížďky, atraktivní formou, modely různé. Prostě cíl je, aby děti získali zájem o technické vzdělávání, protože my jsme technický region, je to technické vzdělávání je problém nejen v našem kraji a v tom okolí, takže se snažíme tomu přispět. Bylo tam 7 000 návštěvníků, zrovna dneska jsme se dozvěděli, že budeme moci pořádat je už jako třídenní týdny techniky v červnu příštího roku a věřím, že se opět ještě větší účast, větší zájem i těch podnikatelů, kteří udělají dny otevřených dveří a podobně udělají. Do toho děláme dny řemesel, různé projekty jako techno, kdy se zřizují učebny ve školách, navštěví škol ve firmách přímo a různé takové aktivity. Připravujeme soutěž o živnostníka nebo podnikatele roku. Příští týden dostaneme cenu za přínos k rozvoji Moravskoslezského kraje, tak možná je to i trošku za to, co děláme ve městě. Jsme připraveni na vaše otázky, děkuji vám za pozornost. Já ještě jsem chtěl jenom k tomu úplně poznamenat, skoro jako mimo mísu, ale my máme také, naše společnost má něco společného s Kopřivnicí. V Kopřivnici v muzeu stojí Tatra, s kterým náš pan první předseda, že Vavroušek cestoval v roce 68 do Lambareny, tak je tam do dneška. Já můžu potvrdit, my jsme tam jako tehdy s ministrem byli a že byl prostě docela i pohnut, když to tam viděl, jo. On ani nevěděl o tom, že tam prostě ta Tatra ještě je. Doufám, že i teda v té nové expozici, to nevím, to byla ještě ta stará expozice, ale je tam, jo, tak to je fajn. Takže to máte vlastně i přínos těm globálním problémům tehdy vlastně našich studentů, kteří vezli teda náklad léků, že pro nemocnici Lambaréne, kterou tam se sice tehdy nedostali, ale stačili to prostě expedovat aspoň, jako když už byli v té Africe. Takže teď jsme vlastně vyčerpali to ostatní z České republiky a teď bychom přešli do Prahy. A já bych poprosil zástupkyni Prahy 14, paní inženýrku Pavlínu Georgé, která dělá projektovou manažerku tam v tom městské části. Jinak upozorňuji, že paní inženýrka bude muset odejít v 6 hodin, takže potom, když budete mít dotazy, tak si připravte hned na samém začátku, až začneme diskuzi. Jo? Dobrý den. Já to vysvětlím. Já vás vítám všechny. Já jsem si připravila prezentaci, ale nakonec jsem se rozhodla, že ji tady pouštět nebudu a jenom vám o Praze 14 a o implementaci místní agendy 21 řeknu. Já teda nejsem taková zkušená metadata, kdy všichni já pracuji na úřadní městské části teprve rok v rámci místní agendy, takže doufám, že budu znát, budu odpovědi na vaše otázky. Městská část Praha 14, pro ty, co to nevíte, se nachází na severovýchodě Prahy. Máme přibližně 45 000 obyvatel a patří k nám území Černý most, Kyjev, Hostavice a Hloběkín. Městská část zastupitelstvu se v roce 2009 rozhodlo, že bude implementovat do okruhu svého úřadu princip místní agendy 21 a přijalo deklaraci a městská část vstoupila i v rámci této deklarace do Národní sítě zdravých měst. My pracujeme v rámci oddělení strategického plánování
A chtěla bych ještě říct, že teda máme zastupitelstvo městské části zřídilo výbor pro výchovu vzdělávání a místní agendu 21. Politickou podporu máme velmi dobrou, protože pan starosta místní agendu velmi podporuje a velmi dobře se nám s ním spolupracuje a myslím si, že docela i v rámci toho úřadu nám to funguje a propojili se všechny odbory, s námi velmi spolupracují a tak uvidíme, jestli to takhle bude pokračovat dál. Já bych chtěla říct, jak tady pan inženýr Švec řekl, že důležitá je taky ta podpora mladých, tak my jsme letos dělali druhým rokem dětské fórum a letos jsme taky založili žákovské zastupitelstvo. Dneska jsme měli třetí zasedání zrovna odtamtud do, takže doufám, že se nám bude dařit v rámci mladých. Jinak bych ještě řekla, že jsme městská část nastavila systém komunikace s veřejností. Snažíme se velmi komunikovat. Letos jsme dělali 11 veřejných projednání v rámci různých lokálních témat a samozřejmě Fórum zdravé městské části a to dětské fórum. Pak bych ještě řekla, že letos jsme taky přistoupili k projektu k tu vytvoření strategického plánu. A příští rok, během příštího roku, by měl být strategický plán hotový a k tomu i samozřejmě dvouletý akční plán. V současné době vytváříme komunitní plán, bude schválen a ten by měl samozřejmě sloužit i v rámci akčního plánu, ke strategickému plánu jako jeden z důležitých podkladů. Toť asi vše, jestli budete mít jakékoliv dotazy, tak vám k tomu řeknu cokoliv. Ještě teda možná jedna věc. Městská část samozřejmě podporuje místní agendu 21 v rámci grantového systému a na příští rok máme budou vyhlášeny granty v cca 600 000 Kč na aktivity místní agendy 21. Teď vše, děkuji. Takže já děkuji za skvělé obeznámení, jak to vypadá na Praze 14, to je úžasné, kolik už jste měli teda tento rok jednání s veřejností, to skutečně to v Praze není tak úplně jednoduché, protože tady jsou naši občané většinou zahlceni různými informacemi a podobně, takže je to někdy je problém jako lidi vůbec dostat do těch aktivit, takže to jako je skvělé. Jinak chtěl bych omluvit pana starostu, já jsem s ním komunikoval, ale on zrovna má jinou akci teďko, takže prostě poslal svoji zástupkyni. A teďko bych poprosil pana starostu z městské části Praha 21, pana doktora Pavla Roušera, zda by nám neřekl, jak to dělají u nich, to je na Velsice. Děkuji. Dámy a pánové, nejprve dovolte mi poděkovat, že jsem byl přizván do takovéhle solutné společnosti, protože to mě opravdu těší. Musím říct, že závidím všem panelistům jejich práce, ale protože jsme od roku 2012 zdravá městská část, tak já závidím zdravě. A myslím si, že to je výsledek naší práce, protože my jsme si řekli, proč vymýšlet všechno znova, když tu jednoduše můžeme kopírovat. Takže já vám všem držím strašně palce, abyste šli kupředu, protože my vás nemusíme dohánět, ale vy nám ukazujete cestu, kudy my máme jít, takže všechno děkuji. Nejprve mi dovolte, až se naučím. Doprava. Tak. Nejprve krátké představení naší městské části. Tehdy jsme jedna z 50 městských částí, jedna z 22 správních obvodů. Újezd nad Lesy se nachází, je to nejvýchodnější městská část v Praze. Teď máme 4 části, pro které děláme správní obvod, nebo výkon státní správy. Je nás zhruba 10 400, teď máme 1 000 hektarů plochy a z toho víc než půlku máme Kalanovického lesa, takže asi máme několik nej a to jedno nej je, že máme nejvíc lesa v Praze. Tak, my jsme udělali v roce 2010 koalici, kterou jsme nazvali spolu s občany, deklarovali jsme tam otevřený úřad,
spolupráci, vzájemnou diskuzi, trvalou ochranu lesní plochy, čistý bezpečný újezd, strategický plán rozvoje, udržitelný rozvoj. Musím říct, já jsem v roce 2010 vůbec nevěděl, co to je udržitelný rozvoj. Já jsem aktivista, který se k udržitelnému rozvoji dostal tak, že jsem chtěl, abychom v Kánovickém lese neudělali golfové hřiště. A musím říct, že to se nám povedlo po 7 letech boje, kdy Prahu a jejich zastupitelé jsme přesvědčili, aby schválili změnu územního plánu. A to je i trošku rozdíl, který my v městských částech nemáme, kdy nemůžeme územně plánovat a to nám tu strategii hodně podráží, protože vlastně ten udržitelný rozvoj je na tom územním rozvoji závislý a ty kompetence máme velmi, velmi očesané. Leč udělali jsme takovouto koalici a začali jsme přemýšlet, co to je udržitelný rozvoj a hledali jsme nějaké nástroje, jakým způsobem budeme tu koalici naplňovat. A musím říct, že až tehdy já jsem se dozvěděl o místní agendě, takže v roce 2001 my jsme se dozvěděli, že je nějaká místní agenda, udělali jsme deklaraci a začali jsme kopírovat věci, které už jiné městské části nebo jiné obce jim procházely. Když řeknu a dostanu se k dnešku, tak my jsme za letošní rok měli 13 veřejných projednání, trošku jsme to přibrzdili, protože nakonec jsme ukázali, že není problém s lidmi, ale je problém s technikou, zpracování, takže ta administrace toho zpracování těch veřejných projednání je pro nás malý úřad tak nákladná a náročná, že ta naše představa, že budeme skoro všechno veřejně projednávat, se ukázala lichou, protože jsme nebyli interně schopni to zvládat. Takže letos jsme měli krásný z našeho pohledu 13 veřejných projednání. Měli jsme veřejné forum, které stanovilo 10 a nakonec jsme letos poprvé udělali ověření anketou. Přes 600 lidí se zúčastnilo ověřovací ankety, tak si myslím, že už jsou to relevantní data v tom 10-tisícovém spektru našich občanů. A v letošním roce jsme měli zatím 4 dotazníková šetření k nějakým významným a důležitým věcem, které se týkají naší městské části. My jsme začali v roce 2012 nebo 2011 na konci roku plánovat strategický plán, dělali jsme ho komunitně, to znamená, neobjednali jsme si firmu, která by nám to na klíč udělala, protože zrovna jsme nesehnali žádný grant a my jsme škudilové, tak jsme si řekli, uděláme to, co možná nejlevněji. Je to dřina, musím říct, ale přináší to i ty výsledky v té komunitní části. Takže my jsme nakonec udělali strategický plán tím, že jsme vytvořili vizi té městské části, zvolili jsme si 7 oblastí, strategických podoblastí, celkem 24. Máme strašně moc cílů, 56 a k ním 199 opatření. Dneska bychom to dělali jinak, protože i administrativa v těchto číslech je skutečně velmi náročná, ale když už jsme se tím vydali, tak se tím nějak propousáváme. Máme dneska stanovených 34 indikátorů a právě letošní rok byl uvedený k tomu, aby vlastně tahle linie začala fungovat, kdy my jsme nejprve loni udělali akční plán na rok 2012 a 2013, budeme ho držet dvouletý a v letošním roce, aby jsme uzavřeli cyklus toho strategického plánování, tak jsme vlastně vytvořili indikátory strategického plánu. Musím říct, že tady bychom to zase dělali někdy asi jinak. Je to přeskoučení docela velkého skoku a tady zaznělo, že někdy ty věci přeskočit nemůžete. Ale vzhledem k tomu, že my jsme přišli, naše koalice přišla, kdy na úřadě nebyl jediný strategický dokument, tak my bychom to strategické plánování dělali i bez místní agendy. Takže my to sice máme zahrnuto do místní agendy, ale de facto se nám tyhle dva procesy hodně prolínají. A my jsme to strategické plánování nakonec podle té metodiky místní agendy relativně uspíšili, protože jsme neměli na co navázat. Ale přinášelo to se sebou a přináší to i sebou jako velikánské problémy, protože ta místní agenda je postavená na nějaké komunikaci, na tom plánování s občany a tady ta strategie jde trošku proti tomu a trošku se to střetává. Tak, naše vize má dvě části. Ujist na dlesi kvalitní moderní spravované místo pro společenský rodinný, tedy život v klidném, zdravém, bezpečném prostředí s způsob dostupností. Ta první část, tam rýjeme do našich řad vedení, protože si myslíme, že to město by se mělo vést kvalitně. To možná souvisí právě s tou komunitou, s tou místní agendou, s tou strategií. To je, že doposud takto ujezd řízen nebyl, tak to se týká možná naší části. A ta druhá část, rodinný klid, rodinný život v klidném, zdravém, bezpečném prostředí, to je jenom zachování toho, co dneska je atributem ujezda na Blesy, kdybychom chtěli tuto věc posilovat a skutečně udržet. A
A protože to územní plánování nemáme, tak si myslím, že i to je tak těžký úkol tady v Praze, že máme do budoucna co na práci. Tak, když vezmu a mluvil jsem o těch výhodách, nevýhodách, takže komunitní plánování strategického plánu má výhody tím, že jste hodně v kontaktu s občany, oni jsou součástí toho vlastního plánovacího procesu, všichni se učíme. Já když si vzpomenu na některé veřejné fórum hned na začátku napískání a skoro jsme to museli přerušit a teď, tak tam skutečně ten progres je. Takže společně s lidmi se učíme plánovat a komunikovat. Podílí se tam i úředníci, protože ty strategické oblasti jsme dali na starosti úředníkům, které ty oblasti měly na starosti. A je to na míru, nemusíte tam mít diskuzi, jestli tohleto je zrovna ta identifikace městských částí. My vnímáme spoustu jiných městských částí nebo jiných obcí, že tam mají hodně velký problém, že se vlastně ty strategické plány kopírují a nakonec se tam ztrácí ta povaha toho, co to místo vlastně znamená. Nevýhody, získáte spousty drobných námětů, které vlastně do té strategie nepatří, tak i tím se vám pak navrhne, že ty cíle a úkoly jsou de facto i některé nižší, které by tam v té strategii být nemusely. Problém kapacity lidské a časové, když to máte dělat paralelně s úředníky, kteří mají státní správu a zároveň dělají samosprávu a takových odborů my máme spousty, kdy nemůžeme mít samostatné úředníky pro samosprávu, tak je ten život a ta práce mnohem těžší. Možnost vyhoření, skutečně jako tlačíme to velmi silně a to může být velké nebezpečí pro zejména interní fungování v úřadě. No a absence profesionálního vedení, my jsme přišli k době, kdy se dělala metodika strategického plánování pro České republiky a my jsme se to dostali pozdě a už jsme to nesčasovali, takže my jsme neměli jsme ani tak oficiální vedení a říkám, ta zkušenost dneska by znamenala to dělat jinak, ale doufám, že tohle všechno zohledníme v nějaké aktualizaci, až proběhneme těmi indikátory a dostaneme se do úrovně, že budeme muset dělat aktualizaci našeho strategického plánu, tak si myslím, že ta metodika pak se zjednoduší. Já poskáčím na rychle. Akční plán máme dneska vázený rozpočet, akční plán máme druhým rokem, takže ho aktualizujeme. Komunitní plán 10P jsme skutečně ověřili a komunikujeme tedy mezi strategickým plánem a akčním plánem a ty věci, které jsou komunitní, realizujeme. A možná tady i problém jsem dal to, co je největší problém našeho vnímání. Na úřadě je to více práce, přetíženost, na vně úřadu pomalá realizace, otevřenost, možná, že pomalá realizace těch podmětů, které teď přicházejí. Já jsem tady dal ještě problém jenom dva slajdy, co je potřeba zlepšit, možná tady vypíchnu. Je strašně důležitý najít sladění mezi starostou, tajemníkem a koordinátorem místní agendy, to přesně u nás všechno funguje a k tomu mám spoustu podmětů a plánování strategického plánu. To musím říct, že tam nemá úřad velké nedostatky. Naše plány, vzhledem k tomu, že ta komunikace s lidmi je těžká ne na to komunikování, ale pak na to následné zpracování, tak jsme získali z OPPK dotace 1,6 milionů na jeden projekt, který nazýváme EUJES a chtěli bychom pro letošní rok udělat nebo pro ten následní rok nějakou elektronickou participaci občanů, tedy řešení mobilních telefonů. Chceme víc občanů přivést spíš k mobilu než k webovým stránkám a chceme dělat hlasování, ankety, elektronické. Aby jsme ty data měli datově a podobě a mohli jsme jít kupředu. Tak to si myslím, že byly všechny ty informace z městské části 21. Ještě jednou děkuji za pozvání a rád zodpovím. Takže já děkuji. Děkuji panu starostovi, bylo to velmi zajímavé, jak jste se tam potýkali sami vlastně na začátku, že? Ale doufám, že i v Praze se tyto místní agendy postupně dostanou jako dále a že to bude vlastně síť i v Praze konečně už. No a teďko by měla nastat diskuze, takže já se nejdřív zeptám panelistů, jestli chtějí reagovat jeden na druhého, pokud někdo je. Připomínám jinak, že paní inženýrka Pavlína Georgie bude muset odejít v 6 hodin, takže na ní když tak směřujte hlavně své dotazy. A pokud teda nejsou mezi panelisty, tak už se mi tu hlásí první, ptám se, je to
na paní kolegyni tady, anebo nebo není? Tak na všechny. I na ní, dobře. Tak to jo. Honzo, omlouvám se, ale to... Dobrý den. Já jsem měl možnost jezdit do New Yorku do komise pro udržitelný rozvoj při OSN, která vlastně rozpracovávala jednotlivé body agendy 21 velice pečlivě, aby se aktualizovaly na ty potřeby, co skutečně potřebujeme. A všude vždycky nakonec ukázalo, že vy jste vlastně mnohem důležitější než celé OSN a jejich komise a podobně, za ty orgány, protože vy jste vlastně skuteční správci toho území, takže jsem chtěl vyjádřit veliký obdiv a dík vašim aktivitám, protože teprve z vaší práce vznikne to dobro. My jsme tam v té komisi v New Yorku teprve vlastně nedůmali, jestli podpořit energetiku, kterým směrem, jestli to bude signál pro Světovou banku, aby mohla teda financovat tyhle ty projekty a podobně. Něco z toho i dorazilo možná až k vám, takže můžete pak si šahat po těch penězích, ale většina, 90% nakonec je skutečně na vašich aktivitách. Takže jsem chtěl vyjádřit velký obdiv a skutečně se potvrzuje, že ti nejdůležitější jste vlastně vy pro udržitelný rozvoj a za to jsem chtěl velmi poděkovat. Tak jsem měl jenom takové spíš jakoby otázky pro jakoby náměty, nebo co mě zajímá, že třeba Litoměřice považuji jakoby za kraj, kde se pěstuje ovoce vysoké kvality, velice dobře tradičně, jablka, hrušky, ale možná i zelenina a podobně, ty vulkanické horniny tam jsou velmi úrodný. A vlastně ten fair trade tam může být vlastně nejen podporovat fair trade čokolády v Africe, ale zrovna tak se dá podporovat fair trade domácích zemědělců na Litoměřicku, kteří jsou velice tvrdě vytlačováni nad národníma firmama někde z Holandska, který to pěstou bůhví kde a je to až moc přesycený pesticidy a herbicidy a podobně, takže už člověk skoro ani nechce jíst jablko, euro jablko, protože si vypěstoval podvědomě reflex nechuť kvůli pesticidům. Tady je velký prostor pro domácí fair trade a podpořit domácí výrobce zeleniny a ovoce. Třeba jedna taková otázka k té energetice. Mě velmi nás velice zajímá, my máme velký problém s lokálními topeništi na pevná paliva, protože trpí občany během zimního období emisema polycyklickými aromatickými uhlovodíky z těch kamen a je to v dýchací zóně, takže jestli při tom projektu třeba tu geotermální energie a podobně, jestli kromě těch veřejných budov a škol a podobně, jestli je možný to nějak roztáhnout na celé město, aby se právě zbavili lidi té zátěže ze spalování uhlí, která nás bohužel tady nejvíc jakoby zdravotně obtěžuje. Byla taky taková otázka, pak jsem měl tady ještě panu starostovi z Kopřivnice, velice vítám tu výuku k těm technickým vědám, je to velký problém. A to, co my řešíváme, tak třeba firmy mají velký problém nakonec sehnat dělníky a pracovníky, protože se spíš často setkávají ani tak, ne, že by to neuměli, jakože spíš je dost významný procento lidí, kteří jsou neochotní pracovat, je velice těžko je schánit. Tak jakou máte zkušenost, kolik z těch 8% vlastně může být obyvatelstvo, který je vlastně neochotno pracovat, protože má jiný příjem vlastně než z práce a tohle to docela komplikuje to obsazování průmyslových zón a podobně. Tak to jenom tak od začátku. Děkuji. Takže já děkuji panu doktoru Bendlovi, který mimochodem je tajemníkem Rady vlády pro udržitelný rozvoj, ale jak si Rada vlády pro udržitelný rozvoj za posledních dvou vlád vůbec nefunguje, že jo? Takže tím pádem jediný, co z toho funguje, je právě pracovní skupina pro
místní agendy 21, která ovšem je to prostě tragédie, ale za to bohužel on nemůže. Takže byly tady některé dotazy, čili já můžu potvrdit teda kolegům z Litoměřic ohledně toho ovoce, takže nám tam skutečně dali ochutnat jablka od nich, ale to oni vám už odpoví. Tak já jsem o tom tady nehovořil, samozřejmě podporujeme místní producenty ovoce a zeleniny, protože to je tradice v našem městě i v širokém okolí. Město podporuje dobře fungující farmářské trhy, o to je samozřejmě velký zájem. A jako jeden příklad za všechny, když dáme každý rok ty férové snídaně, víte jistě, oč jde, tak každý rok je tam vyhlášena soutěž o nejlepší férový výrobek, nějaký moučník, koláč a tak dále. A tam se pracuje s férovými výrobky, ale také samozřejmě s výrobky místních producentů. Takže to tam jde ruku v ruce, to opravdu nemůžeme na to zapomínat. Pak byl ještě dotaz ohledně energetiky, tuším. Dobře, tak k té energetice, k tomu dotazu. Takže první věc je ten geotermální projekt, ten je samozřejmě dimenzován, projektován tak, že podle těch dat, které máme, tak a s tím výkonem teplným, který je, tak by měl zasouvat asi 70% jako domácností, ten není pouze na objekty, majetku města, tam jako ta spotřeba je minimální, že gro je v těch domácnostech i v těch firmách. Jo. Takže to je jenom tady k tomu, takže samozřejmě se s tím počítá takto. A my jsme zaznamenali, že by nám zase lépe řekl i kolega z vedoucí odboru životního prostředí, ale i právě třeba díky té podpoře těch solárních systémů, kde je ta podmínka, že ty domácnosti musí ustoupit od pevných paliv, tak i jako díky tomu programu, který běží někde od roku 2000, jak jsme zaznamenali právě i pokles jako ve spalování těch tuhých paliv těmi lokálními zdroji. Takže se to stačí. A ještě bych poprosil z Kopřivnice, to byl taky dotaz, že trošku? Děkuji, tak jenom stručně k tomu technickému vzdělávání. Děláme spoustu různých akcí, nebo podporujeme, kde se prezentují školy, kde se prezentují technické obory, různá podobně. Jenom pro zajímavost právě, protože i ředitelka mateřské školy je členkou Rady pro rozvoj lidských zdrojů, tak byl zajímavý projekt v loňském roce, kdy děti mateřských škol kreslili auta, Tatrovky, ve spolupráci s muzeem, pak byla výstava, vyhodnocení. A letošní městský kalendář, který jde do každé schránky, je vlastně na každý týden jeden ten obrázek. Takže takovou nenásilnou formou se snažíme u těch nejmenších dětí, jak si vztah k technice podporovat. K dotazu, jaké procento lidi chce nebo nechce pracovat. Obecně se říká se zkušeností 3-4%, že nebudou nikdy pracovat. Nám se to ověřilo v roce 2008, kdy jsme měli skutečně nezaměstnanost téměř 3%, nebo mezi 3-4%. A to už byl problém. To už personalisté firem říkali, člověče, my honíme po ulicích, u nás se říká Romů cigáni, tak my chytneme cigána a řekneme, pojď dělat, pojď to zkusit. On tam vydržel ty dva dny a už prostě nepřišel. Je možné i tyto skupiny možná vést k práci, ale zase jinými formami, takže kolem těch 3% zatím nepracují. Zase je možnost dneska třeba podpořit nějaké sociální podniky, což se snažíme taky. A tam si myslím, že je řešení speciálně tyto skupiny podchytit. To už bychom zaběhli trošku do sociální oblasti, kde se snažíme pracovat i s bezdomovci, s různými handicapovanými a snažit se je dostat na ten trh práce svým způsobem, aspoň částečně. Čili možnosti jsou, ale je pořád co zlepšovat. Takže někdo z panelistů chce ještě odpovědět na něco z toho, nebo vlastní náhled? Ne, takže je zde dotaz. Dobrý večer. Těší mě, že je tady vidět ten trend pozitivní agendy při plnění cílů agendy 21. Já jsem tady měl možnost vidět i slyšet to heslo udržitelný rozvoj v území.
je důležitý udržet de facto jednotlivý články toho života ve vyváženosti. Ale důležitý taky je mít koncepci. Že? A právě já jsem urbanista, ale my se setkáváme, nebo setkávám se s tím, že ten udržitelný rozvoj v území, v těch koncepcích, je, no, nevím, jak teď se vyjádřit, ale je to velmi špatný. Že? Víc kroků, řekl bych, se dělá pro neudržitelnost, než pro udržitelnost. A tady zaznělo párkrát to slovo, nebo možná jenom jednou, územní plán. Spíš vidím, že to je vázané na strategické plány. Ale já bych se vrátil k té koncepci teda, že, která je důležitá, koncepce území. No a to je teda vztah k územní plánu. Mě by zajímalo, jestli vy dokážete nějakým způsobem usměrnit ty územní plány na samém začátku, to znamená třeba při zadání, že aby to ten územní rozvoj měl nějaký smysl. Setkávám se totiž opravdu s tím, že ten udržitelný rozvoj v území je heslem, který, nechci říct, se nenaplňuje, ale naplňuje se velice těžce a, jak říkám, spíš ve směru neudržitelnosti než udržitelnosti. Čili na toto téma nechci dál rozvádět diskuzi, ale hrozně bych prosil, jestli můžete teda říct, jak usměrňujete územní plány k udržitelnému rozvoji, třeba v zadání, že, a i v projednávání. Děkuji za tento dotaz. To je skutečně kardinální dotaz, o kterém asi budeme ještě diskutovat dále, ale já bych teď poprosil teda třeba tady od vás začnu, jak to vidíte vy a postupně vlastně všichni tady jako panelisté, protože myslím si, že toto je úplně kardinální otázka do budoucnosti celého hnutí Agent 21. Ještě jednou vás zdravím. Já teda si myslím, že to, na toto by měl spíš odpovědět politik od nás. A asi já asi za místní agendu, za koordinátorku, mám těžko k tomu něco řeknu. Já jenom asi bych dodala, že co já vím, tak v rámci nového metropolitního plánu se městská část samozřejmě má možnost k tomu nějakým způsobem vyjádřit a politik i naše vedoucí odboru územního plánování samozřejmě spolupracují s magistrátem, takže to vše. Já si říkám, jak si spíš odpověď by byla na politiku i starostovi, jak to můžu být. Tak to je už samotné téma na jeden seminář. Já myslím, že ještě více, protože sladit územní plánování a dejme tomu strategické plánování, když to nazveme, to je asi ten základní problém. My se o to samozřejmě snažíme. Já myslím, že v zásadě se nám to doposud podařilo, protože když jsem mluvil třeba o tom průmyslovém parku, tak my jsme neudělali čáru v mapě a řekli, tady bude průmyslový park, okamžitě bychom byli vydíráni těmi 85 majiteli, kteří tam jsou, a řekli, nabídli jsme jim řešení, pokud máte zájem, potřebujeme tady průmyslovou zónu, hledáme strategického investora, pokud jste ochotní se dohodnout a za 50 Kč za metr prodat ty pozemky, tak my potom uděláme změnu územního plánu. Tak to byla taková jedna dílčí věc, která se povedla skutečně za poměrně malé peníze, se podařilo zřídit velké území rozvojové, které slouží. Teď jsou před náma další výzvy možná. Mluvil jsem o 200 hektarech bývalého podniku Tatra, který je dneska jeden velký brownfield, je tam 2000 lidí, to je obrovský rozvojový potenciál. Takže základ je zase ale v komunikaci s tou firmou, protože my bez ní nemůžeme tu budoucnost naplánovat a hned, když přišlo nové vedení, tak jsme zahájili prioritně jednání o majetku, o společných záměrech, zástupce firmy ve strategické komisi, v radě lidských zdrojů zase a podobně, čili snažíme se všechno ve spolupráci dělat.
to je jedna oblast. Druhá je, dejme tomu, bydlení. Jako bohužel ta legislativa územního plánování není nejšťastnější. V podstatě jsme odsouzeni k tomu reagovat na náměty mnohdy. A teď se snažíme vymyslet proaktivní územní plán, jak bych uvedl příklad Hradec Králové, který má 100 roku téměř, starý územní plán, který pořád funguje, ty základní linie se dodržují. A chceme udělat takový územní plán, abychom základní linie, základní infrastrukturu do budoucna vytyčili a na něj potom už napasovali další aktivity. Ale samozřejmě musí to jít ruku v ruce se strategickým plánem. Takže v okamžiku, kdy dokončíme strategickou vizi a základní opatření na budoucí období, tak se budeme dívat, jaký to má odraz v územním plánu. Musí to být interakce, v podstatě ti lidi musí stát vedle sebe a se spolupracovat, to je základní věc. A komunikovat musí všichni. Můžu mít jenom technickou otázku, já zeptat, tak je můžu jméno zpracovatelů územního plánu, jestli náhodou neznám. Toho posledního, který máme, architektka Fusková z Ostravy, jak se teď jmenují? Nemusíte teda dát, mám tam jiný známý, ale právě mě zarazilo ta nová plocha té průmyslové, toho průmyslového parku vedle teda toho brownfieldu. S tím se v daný chvíli nedalo dělat, museli jste předběhat. S tím se nedalo dělat nic, protože to bylo v 90. letech vlastně ta Tatra postupně fungovala a postupně ukončovala činnost a my jsme museli nastartovat novou aktivitu. Ale dneska tam vidíme skvělé příležitosti. Už jsme vyčlenili část firmy i z území pro podnikání a výhledově tam možná bude nové skvělé interaktivní muzeum, automobilní nebo jiné aktivity, sportovní a jiné. Takže je toho hodně asi. Možná k tomu doplním, samozřejmě pokud už územní plán takto je nastaven, tak potom je takové dlouhé období, kdy zastupitelstvo nebo jednotlivá zastupitelstva jsou jedinými, kdo může udělat změnu. A tam je důležité právě, to se souvisí s místní agendou, vydiskutovat s občany, aby zájmy jednotlivců, ať již fyzických osob anebo firem, nepřevýšily nad tím, co je dobré pro celou tu komunitu, pro to město. A udržet tu myšlenku a ten plán tak jak byl s tou vizí a neměnit to za v průběhu, nebo není tomu, že někdo zrovna chce, nebo je to nějaké. Já teda, jestli můžu zavolit, umíř si, že taky jako nejsem určitě ten nejpovolenější, tak co mě tam napadá, tak samozřejmě ty možnosti jsou, a to zase vidím jako z hlediska té energetiky nebo z hlediska těch bytoměřit, tak pokud samozřejmě v území jde vždycky jenom jakoby o ty zásady, o ty principy, že jo, jsou úplně nejdůležitější. Takže samozřejmě pokud se bude realizovat geotermální projekt, což tak my věříme, že se bude realizovat, tak samozřejmě územní plán může regulovat, jaké objekty budou napojené na dálkové vytápění, jaké nemůžu mít lokální, tam třeba až bude dálkové vytápění dovedeno a tak dále. Pak je třeba otázka i toho, vlastně taky toho prostoru bývalých kasáren, které bude vlastně jakoby v úmyslu, kde je i realizován ten geotermální, tady toho budoucna by se to s tím kasárem mělo stát nějaké věc, který v kterých kasárnách je ten geotermální? Ten je tam nahoře v Pokrachovicích. Já jsem pod Radobíl byl v 83. v okupaci. Dobře, jo, takže tam je samozřejmě je ten dlouhodobý záměr udělat z toho nějaké výzkumné centrum, co se týká obnovitelných zdrojů, úspor energie, přitom vědecké instituce a tak dále. Jo, takže tyhle ty samozřejmě možnosti vždycky v tom územním plánu jsou stejně tak jako regulovat třeba ty lokální zdroje vytápění, to prostě to město tady ten prostor má, ale jde o to opravdu zase, samozřejmě ta sladěnost s tím strategickým plánem, ráno to je jasné, ale udržet to napříč tím zastupitelstvem, protože jakoby to je opravdu dlouhodobá věc, a samozřejmě ty prostory a ty možnosti tam vidíme, a asi by se to ubíralo tímto směrem, ale to by byly určitě naše návrhy. Já nejsem vůbec žádný odborník na územní plánování, předesílám, ale jako politik můžu říkat cokoliv, to je zvykem. Takže já jenom musím vyjádřit hluboké obavy, jak to může v Praze dopadnout. Protože tady vlastně
Myslím si, že velikánské riziko je jedné důležité věci. Ono začíná vždycky tedy na zelené louce a všechno, co bylo předtím schodit, nese v té první fázi strašně moc chyb, které se nemůže dohlídnout v tak komplikovaných věcech. Že já mám jenom obavu, i když mám velké očekávání a trošku ještě ve skrytu mě naděje, že to může takhle s metrobolodním plánem dopadnout dobře, tak mám velkou jako skepsi v tom, že bych mohl podpořit udržitelný rozvoj, protože on to nedostal ten plán do výjimku. Když jenom vnímám to, jak to s námi s městskými části projednávají, ale to není ani výtka toho postupu, já chápu pana primátora Hudečka o snahu něco s tím dělat, ale připadá mi, že není dost dobré, aby jednou z hlavním důvodem té změny toho nového systému bylo to, že bylo příliš mnoho změn, které se pořád musely projednávat. Nebylo ta unifikace do toho, že to zjednodušíme tak, aby ty změny nemusely být, nemusí přinést v budoucnu něco dobrého. Praha trpí takovým tím schizmatem, je to obec a je to taky kraj, a tady dlouhodobě není vyřešená ta vazba na městskou část, jestli náhodou by městská část nemohla získat ty kompetence té obce a ten nadřízený orgán by mohl mít ty krajské plány. A i v tom plánování, protože když si to vezmu do újezda na lesy, tak nám tam někdo nabarí červenou barvu na domečky a už se nestará o to, jestli ta samospráva je schopná zařídit dostatečnou kapacitu na školu. A to je v těch částkách a v té udržitelnosti tak strašně klíčové, že nemůžete vlastně plánovat vůbec nic dlouhodobě, takže nakonec to, jak to s tím územním plánem dopadne a co se všechno dá v újezdě ovlivnit a postavit, tak o tom nerozhodne starosta. To rozhodne někdo na magistrátě a když vezmu dopravu, ten neustálý transfer za pracovním místem a jako neschopnost, abychom žili nějak lokálnější, teď újezd na lesy vesnice, na pokraji Prahy, ale když vezmu ty náklady, které stojí na MHD, protože všichni jezdí 30 km přes celou Prahu někam do zaměstnání, tak to nejsme schopni lokálně ovlivnit. A teď jsou to takové dlouhodobé procesy, to je na 20-30 let minimálně. A já nevidím, já jsem skeptický, že ty investiční prostředky, které by Praha musela mít, aby v tom něco udělala, že my uděláme třeba průmyslovou zónu a uděláme tam místo nějaké červené barvy domečků, nějaké pracovní místa, příležitosti, tak já to nevidím za reálné, protože my se potýkáme s tím, že nemáme ani kanalizaci. A to jsme hlavní město Praha a musíte pak vážit ty priority. Takže já jsem skeptický, i když trošku s nadějí, že se na to neopomíne, ale jenom nemůže to dopadnout dobře, když ten strategický plán nebo respektive se neudělal nejdřív strategický plán, aby jsme řekli, že budeme žít udržitelně, jak to bude s dopravou. Oni se to zadání toho územního plánu se udělalo bez strategického plánu, neboli se starým strategickým plánem. A ten plán má být nástrojem na dosažení té strategie, aspoň podle mě, tak jak jsme dělali my komunitní ten strategický plán. A když tohoto neuděláte, tak on to zadání je tak strašně líbivé, tam si každý najde cokoliv. Ale není ten detailní směr ukázaný. Takže my třeba jsme na příměstské části, kde jsme hodně ovlivněni Středočechami, chybí nám tam P+R parkoviště, tady máme nádraží kolem lesa, řešíme takové věci, jestli máme vykročit Klánovický les, abychom tam udělali P+R parkoviště. Krajská koncepce nic neřeší, Středočeská koncepce nic neřeší a z hlediska udržitelnosti si myslím, že to je všechno špatně. Tak si myslím, že to musí být postupné kroky a v tom územním plánování v Praze máme jako do budoucna velké rezervy a uvidíme, jestli ta městská část bude moci do budoucna něco ovlivnit. Spíš si myslím, že tak, jak se to vyvíjí, tak že budou tahat jako vždycky za trošku slabší konec a vidíme. Já se ještě zeptám na tu strategii vás obou, protože Praha taky dělá současný strategický plán. Jste v tom nějak v kontaktu? Že byste také mluvila o strategickém plánu? Já jenom z naší městské části jenom víme, že Praha dělá strategie, ale nikdo nás ještě nekontaktoval, nikdo nás nevolá do nějaké pracovní skupiny. Aktualizovat strategický plán, aniž by do toho teda
přizvala městské části a my jsme se vlastně do toho dostali, nebo jsme byli přizváni na takovou zkusku, kde já jsem pomalu ani jako nevěděla bez o co jde, jako co je výstup, protože jsem se pak vůbec ptala, co je cílem té zkusky, že to bylo taky všechno jako vágní. A tam mi bylo řečeno, že de facto už, je, už, jako, už gradují. A když na můj dotaz teda, když zapojíte nás jako městské části, tak mi bylo odpovězeno, ale to je strategický plán Prahy. A já říkám, no ale Praha, městské části jsou Praha. No tak jako ne, prostě strategický plán Prahy, takže proč jsme se tady městských částí. Jo. Takže když byla teď pozvánka na další schůzku v rámci teda těchto pracovních skupin, tak jsem ji odmítla. Jestli můžu k tomu říct, my jsme se tam dostali nějak jako teda nevládní organizace do některých těch skupin, tak víceméně, že jsme se jako nedali nebo takhle, ale to projednávání probíhalo ze začátku tak hodně mlhavě a my, když jsme něco namítali nebo tak, tak prostě byl tam někdy ten starý přístup. Okamžitě jsme se stali vlastně jako nepřátelé, jo. Tohle známe ještě z dob komunismu, když jste něco jako namítali. Tak to jako mě poměrně zarazilo. My jinak jako na Stuži plánujeme zase další diskuzi. My už jsme měli tu původní, že jo, ale to bylo jenom teda k tomu metropolitnímu. A teďko bychom právě měli takový, nebo máme nápad, ale zatím jsme nedokázali ještě podchytit ty, kteří by nám to teda přišli jako vysvětlit. Právě jednak ten strategický plán a jednak ten metropolitní plán. Jak to s tím bude a jak bude návaznost ostatně i teda vlastně na to okolí, že? Na ten středočeský. Což jsou všechno úplně zásadní věci, ale zatím teda nevíme. Kolega Zeman se už dlouho hlásí a potom pan odpovědět ještě dám, pane Rsty, jenom odpovědět. No tak jo. Já se omlouvám za tu složitou otázku, protože to je na dlouhé povídání, ale chtěl jsem tím říct, že pokud agenda se bude pohybovat v této primární rovině, je to důležitý, potřebný, ale je to jenom primární rovina. Nic více. Tím chci taky říct, pokud byste mohli zasáhnout do té roviny, teda kde se vytvářejí koncepce, po případě strategie, tak by to byl krok podstatně teda k cíli toho udržitelného rozvoje. Tím radši končím, je to skutečně... Já bych vám k tomuto ještě... malý moment. Já bych vám k tomu ještě odpověděl jednu věc. Pokud tohle to, ty kategorie, které tady jako vidíme, tak zatím to končilo na kategorii B. A tam se jedná víc o to procesní ustanovení a toto všechno. Ta kategorie A, tak tam už se mají hodnotit jako výsledky. A právě třeba v případě města Krodimy došlo k velkým diskuzím, přesně to, na co se vy ptáte, ohledně územního plánu. Kdy prostě poměrně oni mají velkou spotřebu toho území a teďko se můžeme ptát na to, je teda to město udržitelné, takže oni teda mají tu kategorii A s tím ale, že musí právě do budoucna zlepšit tuto záležitost využití svého území, byl tam taky třeba pan jiný architekt Říha, že, který jim říkal, že by se měli soustředit třeba do těch starších částí města, kde je spousta nevyužitých prostor a podobně. Jo. Takže tohle je skutečně velmi důležitá věc do budoucna. Zatím prostě u nás toto povědomí ještě úplně nebylo, protože u nás se s půdou zachází prostě zoufale. Že jo. To je prostě něco šíleného a uvidíme, konec konců máme tady jednoho stratega, který nám řekne k těm bezpečnostním záležitostem a potravinová bezpečnost a všechno tohle. A my se tady vlastně takto zbavujeme o strašné jako hektary půdy a všechno. Jo? Takže to si myslím, že je skutečně do budoucna jedna ze základních otázek jako udržitelnosti nebo jako vývoje v této zemi a to, na to samozřejmě ta místní agenda jako bude reagovat už tím, že bude přecházet nebo ty v těch nejvyšších
kategoriích by toto všechno mělo být jako nějaký způsob hodnocené, ale... Jestli můžeme, tak no, jsme si to jako jasně. My samozřejmě jako, tohle to není pouze jakoby, já nevím, jak by se to říkal ta rovina, kterou vy asi myslíte, si rozumím. My samozřejmě jakoby tyhle ty věci, o kterých jsme mluvili, nebyl třeba prostor, já jsem to jenom zmínil, my třeba máme strategický plán do roku 2030, kam tyhle ty principy už jakoby směřujeme. Jo, máme třeba připravené dopravní koncepci a tyhle ty věci, které by se zase vázaly na ten územní plán, takže tyhle ty věci jsou, není to pouze jako v té obecné rovině, že o tom mluvíme a zakotvujeme ten systém, jak to vyznělo. A opravdu jakoby, i jako jiná města samozřejmě, co jsou tady, tak mají statické plány, tyhle ty věci tam mají definovány, mají tam měřené pomocí indikátorů. My děláme třeba i to, že vyhodnocujeme socioekonomicky projekty, které do akčního plánu a které se budou podporovat, které budou do rozpočtu, aby jsme si zvážili, který projekt jakoby víc přispívá k té udržitelnosti a tak dále. Tak jenom, aby jsme si to ujasnili, jak se tady bavíme. Jako mě tady já bych to řekla na té národní úrovni a na tom nastavení, protože to by bylo veliký nedorozumění, kdybychom se s ním rozešli, by mě to strašně mrzelo. Kvůli to Měřicím, tam to Měřice mají mimochodem hlavního architekta, aniž ho mít musí, a to Honzu Mužíka. Takže jako, myslím si, že tuto věc mají velmi dobře ošetřenou, zatím se skrývá celý balík aktivit. K tomu nastavení. Ten princip je, že opravdu je strategický plán, by teoreticky měl být nadřazen územnímu plánu, čili že by byla vize a z té vize by se odvíjel ten územní plán. Problém je samozřejmě jednak Praha, kde nejsou svéprávné v tomto ohledu ty městské části, a jednak to, že ty územní plány už jsou. Nicméně stále to funguje a ta snaha jde, aby z té strategie se ovlivňoval ten územní plán a nové věci, aby se projektovaly. Už vycházející z té strategie. Teď, jak je to zakotveno v nastavení té místní agendy? Já jsem mluvila o 10 oblastech udržitelného rozvoje. První oblast, první nespochybnitelná a s největší důležitostí je oblast veřejné správy územního plánování. V metodice té kategorie A, která se ale doporučuje i těm nižším kategoriím, je příloha technická, najdete to na webu ma21.cz, technická příloha, kde jsou indikátory pro tuto oblast a jsou tam návodné otázky. Tam by v podstatě celá ta oblast toho územního plánování měla být zmapovaná, zasíťovaná, aby ta města věděla, co je to dobře, správně, udržitelně. Já to říkám trošku s nadsázkou, to říkat někomu, to je dobře, ale je to tak, čili to je zmapovaný v podstatě velmi detailně a je to oblast, která v podstatě byť můžou mít v některých třeba z těch 10 oblastí ty municipality jakousi slabinu, která nemusí být dána jejich chybou. Předměce může mít znečištění přicházející z Polska, nic s tím nenadělá v tuto chvíli aspoň. Ale ta veřejná správa územní plánování je nepominutelná nejdůležitější část, kterou v kategorii A zkoumají experti, jezdí do toho města, porovnávají s indikátory, porovnávají, indikátory byly nastaveny v expertní skupině. Takže lidí nejlepších z celé republiky, které jsme v této oblasti získali. Takže to jenom bych chtěla říct, že opravdu to není jen tak, jako že bychom to vnímali jako něco hraběcí rady k někomu a pak se v tom každý chová celé tak jsem to nemyslel. Takže děkuji a Myško, samozřejmě. Já jsem velice rád, že o tom takhle diskutujeme, protože upřímně řečeno 20 let sleduji činnost už. 20 let sleduji činnost zdravých měst a vždycky jsem říkal, kdy se to asi protne. Kdy se to konečně protne. A ono se nám to protnulo v létě letošního roku, kdy na hřišti vykolikovaném městem Chrudim se setkali dva titánové vašich řad. Zástupce zeleného pilíře pan Šremer a zástupce socioekonomického pilíře pan Říha. A předvedli tam velice slušný souboj toho, co to znamená udržitelný rozvoj v praxi. Protože nebylo vůbec jasné, kdo vlastně bude nakonec vítězem toho souboje a myslím, že to bylo nakonec remíza tak trošku. Protože oba dva pánové museli maličko ustoupit, protože žádné radikální řešení tam nebylo úplně na místě. Bylo jasné, že to není úplně ideální. Nicméně myslím, že po dlouhých diskuzích se dostalo k tomu, že Chrudim může být označena jako udržitelné město v České republice.
a že přesto nejede vlak a že to prostě takhle je. A nám o to šlo, protože kdokoliv by to zpochybnil z odborníků, tak jsme v loji. Takže v tom okamžiku jsme si na to skutečně dávali velice pozor a proto jsme se taky obrátili na externí experty, nikoliv, že to bude hodnotit někdo od nás, a myslím, že se to vyplatilo. Bylo to velice poučné pro všechny účastníky a bude se to opakovat za 3 roky, až bude Chrudim opět obhajovat kategorii A. Tam se opět udělá hloubkový audit, zjistí se, jestli ty podmínky, které byly dány Chrudim, jsou realistické, vždycky plněny, a jestli tedy se vlastně může dále Chrudim řadit do kategorie A. Takže je to spíše výchova také. Není to prostě jednorázové zjištění toho, že jsme takový nebo makový z hlediska udržitelnosti, ale že máme šanci se zlepšovat a že ve spolupráci s 25 odborníky z celé republiky prostě to město se dostává někam dál, kam by třeba běžným způsobem nedoklouzalo tak jednoduše. Takže myslím, že tohle je veliká zkušenost z letošního roku a děkuji Stuži a jejím odborníkům a samozřejmě všem dalším institucím odborným, které se na, na tomto podíleli. Takže děkuji a teďko pan inženýr Zeman. Takhle jsem zastupujem Prahy 13, starším látem do západní město a třetím rokem taky jsme v agendě 21. Je otázka, jak to hodnotit. Na jedné straně máme za takovou 60 základních škol, 21 mateřských škol, všechny 3 polikliniky, příští rok zatkne asi 5 zbylých objektů, který patří radnici. Máme taky celku dobrou zeleň a slušnou péči o ní a nechce se někde, protože má i nějaké ocenění poměrně vysoké v rámci této země. Přesto jsou veliké problémy, to já hlavně vidím v tom, že aktivizovat lidi. Pak je jedno, že zastupitelstvo, kde většina opozice vede nelítostnou válku v koalici, se pracuje těžko a hlavně se špatně ty lidi organizují. My jsme sehnali 50 lidí, asi z toho 60 byli zastupitelé, 10 úředníci, radnice. Městský části dává zhruba 64 000 obyvatel, tak to byl prý úspěch. Je pravda, že některé body už se zrealizovaly, některé se realizovaly, některé prakticky jdou. A základní problém jsou asi takový. Za prvé to obrovský problém cíl města Prahy a mateřský stav učí městským částem. Ten je totální závislost finanční městské části na dotacích ze státu zimna hlavního města. Třetí věc je ta, prakticky každopádně jsme konfrontovali tím, že silný investor chce něco stavět, pozemek má, díravý kritér územního plánu plní, co bouře proti, ale on si to prosadí třeba i přes soudy, jo? To, že hrada dá nesvlastní stavisko, nemusí mnoho doma, tak se to rok prodlouží. No a vzhledem k tomu, že vlastní minimum pozemků, tak opravdu je to situace taková dost těžká, ona těch pozemků moc nikdy nevlastnila. Pak ještě otázky, jak budovat západní město, zatím je stále většinou těch pozemků nechat spíše jako v rezervě, tak ono taky o ně není zájem, protože není žádná technická infrastruktura. Dobře, takže děkuji za teda připomínku, jak je to na Praze 13, jo? Je to trojka, 13. No. Ještě jednu druhou stavku říct, že zvýšení konceptu zvědomího plánu Prahy, včetně paletěti zvědomí připomínek, nás velice poškodilo, ale jak si ovšem nikdo se nás neptal, pan nynější primátor se všema zamet. A když jsme v rámci přípravy metropolitního plánu, který navíc rozporu se zákonem, vedli jsme životního prostředí, tak nám tam vysvětlili, že Praha má velký problém, že, a to zeleň, ne že je málo, ale že je moc. A že překáží developerským záměrům. Takže v této situaci prostě nevím, no, máme zkušenosti s defenestracemi, ale... Děkuji. Praha 13 asi ne ještě, to je mladé město. Ale tak to pan doktor a potom vy, jo? Děkuji, já se omlouvám, že budu mluvit, poněvadž jsem si sliboval, že budu jenom naslouchat. Protože územnímu plánování nerozumím. Ale když mluvil inženýr Jarůvka a my se známe a mluvil o radách pro rozvoj městských zdrojů, se kterými jsme začínali vlastně taky společně na Ostravském kraji, když byl zástupce hejtmana a chystal tyto věci, tak když jsem si uvědomil, že toto dneska dělá na úrovni města, tak mě to velice zaujalo a vyprovokovalo mě to v kontrapozici k tomu, co vlastně v poslední době dělám.
A co mě spíš, bych řekl, nastalo obrovské množství problémů. Tenkrát v roce 2000-2001, když jsem to s Jiri vozil po krajích, tak vlastně jsme s tím začínali a najednou to funguje na této úrovni, zatímco jinde se na to vykašlali. A teď musím říct k tomu, co vlastně dělám, proč mě tak zaujalo. A já teď vlastně mám takovou metodu dynamickou strategickou rozvahu, která se zaměřuje především na obory, výrobní a z tohoto hlediska na podniky. Dneska je aplikovatelná úspěšně na zdravotnictví, zkoušíme univerzity a další sektory. Myslím si, že je aplikovatelná také v podstatě na oblast území a územní správy a samozřejmě tam dlouhodobý rozvoj velmi intenzivně zasahuje. Ale to nechci prodávat v žádném případě, protože já spíš mám momentální problém. A tom problému bych se chtěl s váma podělit. Když člověk sleduje trendy, co tak zhruba do budoucnosti by mělo být, tak vedle toho, že hrozí různé ekologické katastrofy, které to mohou spláchnout skoro všechno velmi rychle, tak na nějaké vzdálenější budoucnosti, tak nejvážnější problém, který tady bych řekl, hrozí pro nejbližší dobu, je otázka zaměstnanosti. A já za sebe musím říct, že nevidím nějakou optimistickou vizi o tom, která a bude přibývat pracovních míst a dostaneme se na tu frikční a nezaměstnanost zase kolem 3%. Tak je to mnoho. Dneska už se začíná hovořit o 7% v Americe. Z toho důvodu, že v podstatě dochází k zásadnímu roztržení celého toho trhu díky obrovskému technickému pokroku, a teď to nebudu rozebírat, a odhaduje se, je 20-30% až 50% nezaměstnanost. Což mě děsí a jako nechci se to vůbec vyjadřovat, jenom starý jako čísla, ale pokud znám logiku některých těch úvah, tak se mi zdá, jako, tak se mi nepříjemná čísla zdají velmi pravděpodobná. Tak to je první věc, to musím říct. Když bude nezaměstnanost v některých lokalitách, tak samozřejmě jakýkoliv udržitelný rozvoj bude v tu chvíli skokově a velmi vážně ohrožen, když to známe, skončí některé firmy a bude se řešit něco jiného, než to, co bychom rádi, aby v podstatě byla nějaká ekologická životní rovnováha, život se zdraví. Přitom problémem opravdu je, bych řekl dneska, odhadnout, zda ti investoři, kteří přicházejí na území, anebo tam jsou, jakou mají perspektivu, oni je přijdou a neřeknou, my to zítra zavřeme. Nebo ani neřeknou, že to zavřou za rok. Protože to je pro ně obrovský problém, oni potřebují takzvaně dokonce to dotáhnout s určitou mírou tajemní. Problémem je, že vlastně to územní plánování a rozhodování a strategické rozhodování, a teď bych neřekl jenom strategické plánování a strategické rozhodování, potřebuje mít ty informace, které by dokázaly odhadovat pravděpodobnost fungování zaměstnavatelů na daném území, jejich pravděpodobného vývoje, atraktivity toho území pro investory. A tak podobně, protože to je základní podmínka toho, aby tam vlastně všechny ostatní procesy mohly probíhat. Já nechci mluvit moc dlouho, já to si kladu v tuto chvíli jako otazník pro sebe, protože jako já mám metodu, jak to s těmi podmínky dělat. A já je tlačím k tomu, aby se, řekl bych, snažili dosáhnout co nejdelší udržitelnosti, taky vzájemu vlastně míst, kde fungují. A aby si to uvědomili, anebo, to taky musím říct, prostě jako strategická teorie managementu i praxe říká, největší půjště včas opustit obor. To je třeba poctivě říct a na západě se to učí. Protože kdo to udělá, tak to nic vydělá a nemá to i problém. No a teď já si uvědomuji jenom tu obrovskou šíři problémů územního plánování, které nemá u nás žádné zastoupení celostátní, v podstatě nemá žádnou logiku a teorii, když to tak, co já si pamatuju ještě z toho, když jsem v nějakých těch radách byl, když jsem byl nahoře do vlády chvilku, tak si myslím, že by opravdu stálo se těmto debatám vrátit a zkusit do toho zapojit, pokud by to šlo, to, co tak nějak i ve střípkách jsme schopni dát dohromady a zkusit se aspoň zmírnit ty dopady budoucnosti, které já se osobně musím přiznat, momentálně nevidím nějak zvlášť růžově. Takže z panelistů k tomu má někdo něco, já nevím.
Takže s váma se loučíme, děkujeme za... Já možná jenom navážu, to je problém, který určitě cítíme všichni. Když jsem mluvil o těch rozhovorech s firmami, tak musím říct, že zatím to je nejlepší metoda, jak se dozvědět o výhledu i v oboru v té firmy. Já jsem konkrétně, jedna nebo dvě firmy už odešly, místo nich tam jsou jiné. A konkrétně u dvou jsem identifikoval to nebezpečí, že do 5 let mohou odejít do Rumunska, na Ukrajinu, dálnou pracovní sílou. To je nebezpečí těch uvozovká manufaktur, a na druhou stranu musíme zaměstnat práci lidem nekvalifikovaným a těm, kteří se budou živit ruční práci. Čili je to věčné dilema a já myslím, že právě proto je nutné i na té nejnižší úrovni se tomu intenzivně věnovat a hledat místní řešení pro ten místní trh práce, pro kvalifikovanou nebo nekvalifikovanou pracovní sílu, spolupracovat se všemi, kteří k tomu mají co říct, dostat je za jeden stůl, jako v podstatě jako všeho zdravý selský rozum, komunikovat, hledat a podobně. Ale univerzální řešení není, navíc tedy, když mluvíme o propagaci, popularizaci technického vzdělávání, tak v tom průmyslu bude výhledově pracovat maximálně 30% lidí. To si musíme říct, ostatní se mohou uživit ve službách a v nějakých nastavových oborech. To jsou trendy, které jsou samozřejmé, ale dává nám to prostor pro toto řešení hledat a dívat se už s předstihem na to, kdo by jedna z toho nezaskočí. Kéž by, že? To dneska, když jsme dělali svou analýzu pro strategický plán, tak už jsme si říkali, co nastane, když skončí automotiv. Když prostě ty auta budou nějak jinak, nebo nebudou. Jako a tak podobně. Je třeba si ty otázky klást a společně hledat odpovědi. Ano, tady je jedno z nejvyšších neštěstí sama sloka. Protože je to velmi statická metoda, nedává šanci na výhled dopředu, nekombinuje nejrůznější faktory, nepracuje se scénáři a s dalším vývojem. A vlastně to je něco, co vůbec není vhodné pro územní plánování. To není pro území. No, já myslím, ale ona se tak používá všeobecně a v takový, jako bych řekl, hodně zjednodušené podobě, jako to přináší ty výsledky. Ale já chci ještě říct, že ono opravdu to vyžaduje nějakou větší znalost jednotlivých odvětví jejich pravděpodobného vývoje, protože bez toho se vlastně to územní plánování asi ani nedá dělat. Já budu příklad. U nás kdo, včetně bývalého jednoho premiéra, neustále opakoval, že automobilový průmysl nechce na montovně. No to je výrok, který jako nevychází z reality. My budeme, já jenom řeknu takovou jako situaci, která vypadá. Zdá se, že těch 10 milionů aut, které vyrábíme ve středoevropském plastru, je obrovská šance a síla, protože Evropa jich vyrábí 14 milionů. Takové plasty, jako je Španělsko, přestože se trochu zlepšilo, bude mít partnerně velké problémy a těžko, pokud sledujeme, jak se bude dostávat z toho hospodářského maléru, ve kterém jsme. My jsme naštěstí v nějakém středoevropsko-severském plastu, kde by se možná dalo přežít ještě nějakou dobu v těchto problémech. A na to bychom měli mít nějakou strategii, protože bude strašně důležité, jestli jednotlivá města, jednotlivá sídla budou schopna a celé území přitahovat investory, zatímco momentálně odpuzujeme. Dovolte, že jenom teda k tomu řeknu nějaké úvahy. My si vůbec nedokážeme představit, co dělá demografický vývoj. Přichází poloviční ročníky proti těm silným a už takové zůstanou ty drobné výkyvy, když třicítky ještě měli jsem tam nějaké dítě, tak to nebude hrát vážnou roli. Ale to má obrovské důsledky pro spotřebu. A má to obrovské důsledky pro budoucí strukturu pracovní síly, která má přitáhnout investory. Investoři potřebují často mladé lidi, nebudou je mít. Ti lidi mají úplně jinou strukturu vzdělání, než by bylo zapotřebí pro zaměstnavatele a jiné aspirace, než by bylo zapotřebí. Ti budoucí investoři to často vědí, tak se nebudou. My nebudeme schopni využít těchto příležitostí, nebudeme mít dostatek příjmu do
státní kasy a nebudou peníze na to, co je důležité pro trvalý udržitelný rozvoj, který potřebujeme dělat, protože všechny možné jiné údaje svědčí nebo odhady svědčí pro to, že bychom měli dělat maximum pro trvalý udržitelný rozvoj, bych řekl v té rovině životního prostředí, energetické spotřeby a všechno možné, co s tím souvisí. A my bychom měli najednou tyhle ty souvislosti, já si jenom uvědomuju, jak je to obtížné, tyto souvislosti umět dát dohromady. Jinak se na obory dívat, jinak je umět analyzovat a prostě zkusit to dělat. To já teď jsem jako takovej, řekl, spíš ještě takový z toho posmutněnej, protože se s tím nevím rady, ale dokonce to budeme aplikovat na jednu univerzitu dost velikou, budeme jako tuto metodu a uvidíme, co to udělá, protože to je další věc, to je vlastně jakási ekologie vzdělávání a to souvisí zase s tím, v jakých městech, v jakých lokalitách to bude možné fungovat, jak se budou tyto utvrdní. A to zase v závislosti na pravděpodobném vývoji, protože odhady říkají, že se budou poměry dost zásadně měnit. Budou se mimo jiné měnit, protože tam bude e-learning a e-teaching a to v takovém rozsahu se nám to nezdálo. A už to probíhá ve světě. A posledně se jdu si říct, kdybychom s těmito údaji a takto dynamicky pracovali s těmito odhady, tak by nikdy v Praze nesměli stavět developeři to obrovské množství bytů, ve kterých se nesvítí. Já uvedu ono, jak říkám, že to je těžké všechno, tak na druhé straně je to strašně jednoduché, kdo se podívá na stromy života vydávané statistickým úřadem už obrovsky dlouhou dobu, tak ví, že ti, kteří tyto domy stavěli, v podstatě by měli za to tvrdě zaplatit, ale oni už dali mzdy, banky na to půjčili, ty ponesou následky a já jsem teď slyšel, že máme 450 tisíc nebo kolik volných bytů, je to správný číslo, jestli to utkalo mé mysli, jenom je to mě za těch 10 tisíc, nevím to, kolik? Ne, míno. Prostě jsem ptal, z Terifovodně, aby se... No právě, právě, to jsem ptal, kolik to je. V Praze to 17 000 volných. V Praze, ale to jsou ostatně. Ale i těch 17 000 je hodně. Prostě tady se neberou v úvahu základní data, která dokážou jako odhadnout, co se v budoucnosti bude dít. A podle toho by se mělo plánovat, podle toho by se mělo uvažovat a případně hledat, možná kromě teda udržitelného rozvoje, taky jakousi promyšlenou flexibilitu těch sídelných měst, aby se mohla rychle přizpůsobovat změnám, ke kterým dojde v oblasti zaměstnávání průmyslu. Já jenom malou poznámku, ať sídel dělá iluze, já to říkám léta, ale podle mě to se bude dít a už se to tedy děje, to je evidentní. Ani ve službách nebude ta práce. Děkuji. Já myslím, že to jsou samozřejmě vážná slova na zamyšlení. Na druhé straně to je právě otázka té udržitelnosti rozvoje i třeba v té energetice. Jo? Tam podívejte se na to Německo, který vlastně si tím zabezpečuje i určitou zaměstnanost. Že? Tím, že jde do těch nových zdrojů, do toho prostě. Teď to tady nebudeme rozebírat, ale pan kolega se hlásil, takže já mu dám slovo. Ano, děkuji. Já jsem jenom Novotný teda. Já jsem se chtěl zeptat, protože tam se trošičku do sebe motají dvě věci, to je zdraví město, udržitelný rozvoj a mě v těch prezentacích chybí základní údaje. Já jsem si je vypsal, tak tam je přečtu. Stav ovzduší, pracovní neschopnost, problematika chorob, jejich výčet, co to prostředí zatěžuje nejvíc. Když to vezmu Pardubice, tam to vymysleli bezvadně na zastupitelstvu, my jsme tam několikrát jezdili, jak my patříme do nezákladna, takže oni tam vymysleli tu výcvikovou základnu vrtulníkovou a vůbec jim nevadilo, že to mají největší úmrtnost v aspiračních chorobách. Paní Franková, že jo, by to nedělala. Ono má se takovou prosanou ministerstvu životního prostředí, to je něco podobného. Takže porodnost, další demografické údaje jako složení obyvatelstva, vzdělanost, tohle všechno váže na daný obce, na daný kraje, protože z toho se pak dá vypočítat perspektiva dané oblasti. Počet vzniklých pracovních míst, starostlivost o seniory, počet nezaměstnaných,
Takže tyhle věci, jo, a počet vybudovaných nových pracovních míst bych pokládal při jakýmkoliv projektu pro zdraví města jako zásadní, protože navážu na kolegu a pak už vlastně navazuju na docentku Švihlíkovou, kterou asi všichni znáte. Tady už to trošičku se přetahuje do toho zdraví město a soběstačné město. Protože jestliže to bude v těch podmínkách, že máme zdravé město a nejsme schopni udržet jeho životnost, co se týká lidí, protože nemají práci, tak ty regiony, de facto je to projekt, se budou muset začít starat nejen o to, že mají zdravé město, ale že ty lidi prostě budou muset zaměstnat a překračujeme tu hranici, že jsme se úspěšně zbavili všech činností, to jsme to rozdali hezky, tak teď budeme přemýšlet, jak ty lidi zaměstnat. A tím mluvím teda do zastupitelstva, do politické garnitury, která by tohle měla vlastně zpracovat se strategickým plánování minimálně na těch 20 let. Jak to jednotlivé garnitury pojaly, to je vidět u nás v Letňanech, kde vybudovali vstupní bránu do Letňan za nemalý milion, že to není žádná vstupní brána, je to blbě vydělený. A to by se dalo pokračovat, tak abyste vzali jeden projekt za druhým. Já si zaskočím nejen na Staroměstský náměstí s Mariánským sloupem a na Kánu si zaskočím s Hradeckým. A když se podíváte, co to... Prosím? Hradeckým. A když se podíváte, kolik to stojí, tak je to pouhých 10 milionů. Takovýchhle drobnosti, pokud budu citovat Prahu, to je neskutečné, to nemusíme mluvit o korupci a nemusíme mluvit o ostatních věcech. A teď ještě k tomu životnímu prostředí, já jsem dost nepochopil, já udělal pana Roušara, vy jste bojovník, který tam vyhrál věc nad golfovým hřištěm. My jsme v Praze měli nejdelší projednávání záležitosti, to bylo Vorochodské letiště, který trval 18 hodin, byste měl poradit celému spolku, jak vybojovat vítězství, protože ministerstvo životního prostředí v tom strategickém plánování vydalo EU souhlasnou samozřejmě, takže veškerý investoři, kteří tam chtějí vrazit do Vorochod letiště, tak zvítězili. Teďka zažádali o nějaké hlukové limity. Problém je v tom, že to automaticky zničí to prostředí, životní prostředí pro ty lidi, protože jděte si se do Pardubic nebo si sedněte na chvilku kruzini a to nemusíte ani dýchat. Jako když jsem se zeptal, počkejte, tak mi řekněte, kolik těch letadel, jaká ten spotřeba paliva, kam to spadne při startu, kam to spadne při přistání. Jděte se projít kolem letiště Ruzině na dvě hodiny lžičkama nebo se poznáte, co to představuje. A tohle tam prostě ty zastupitelé bojujou, ale teďka kraj řekl, no, Řirák řekl, že ne, ale ta vyšší bere, ta osmoutý korupce, to tam prostě prosadí. A budou jim tam lítat 35 tisíc vzletu za rok. To máte asi hodinu. To máte hodinu, každou hodinu minimálně 3 vzlety, prosím vás. Tak si tam jděte bydlet. Jo. Takže to jsou ty věci, které k tomu vážou. Tady bych se teda zeptal, jestli ty projekty s tím počítají, s těmi stránkami, které jsem řekl, jestli nám ministerstvo životního prostředí řekl o strategii, jak teda udržovat životní prostředí v případě, že budeme ho ničit přes životní prostředí, ministerstvo životní prostředí. Malý moment, jo, tady se hlásil pan Vendl, který vám asi bude chtít odpovědět, já nevím, paní architektka, jestli taky chce odpovědět. Já vám jenom chci říct k tomu, že to, co jste tady většinu jmenoval, tak to se v rámci těch místních agent sleduje jako ty indikátory a podobně. A zvlášť se potom podle toho i ty města hodnotí, jo? Ale to vám samozřejmě kolegové asi vysvětlejí ještě blíže. Teď bych dal teda slovo panu doktoru Vendlovi, který se tu hlásil. Děkuji. Já jsem chtěl jenom navázat spíš tady na tu diskuzi, aby to nevyznělo, aby to se znovu, jsme se dostali na zem k vám, tak jsem chtěl říct nějakou zkušenost. Jednak je samozřejmě důležitý využívat brownfieldy, seč to jde, před výstavbou na zelený louce a i staré opuštěné budovy, které jsou i jednotlivě v těch obcích i městech a maximálně je zvít, jakoby tam směřovat developery a znovu je rekonstruovat, takže i často výstavba nových domů je zbytečná, developeri skutečně staví zbytečně nový a starý nechávají být. Tam jde o to jenom v tom detailu nějak nastavit, aby se developerovi začalo vyplácet, renovovat starší budovy kvalitně. Třeba Vídeň na to výrazně přešla a
tím pádem není zábor nový plochy, lidí by nemělo přibývat, takže by se v podstatě spíš měly věci zkvalitňovat, než extenzivně jít do okolí. To je jedna taková významná věc. Zkušenost s obsazováním průmyslových zón, protože často spolupracuji s ministerstvem průmyslu a obchodu a ten CzechInvest, který má za úkol schánět to, abychom tady byli zaměstnaní, tak třeba je i taková, že třeba v Plzni na Brownfieldu, když scháněli, to byly myslím z Jižní Koreje tam lidi a nějaká firma, tak v podstatě oni si to vybrali tam jedno to území kvůli tomu, že tam byla stará vrba, tak 100 leta, skutečně takový krásný exemplář. A v podstatě jí nenechali pokácet nic, to speciálně hlídali. Ten člověk, co to měl v té Koreji na starosti, kvůli tomu přiletěl dvakrát letadlem. Aby mu, protože byla o metr vejš, než tam byl terén těch hal a podobně. Protože oni si pak už někdy lidi, my třeba na to tady zvyklí nejsme, ale prostě si váží i těch přírodních hodnot. Jo? Je to něco jako umělecký dílo, když je starý strom, tak je to, tak doopravdy roste 100-200 let, to my prostě tak, toho nejsme schopni to napodobit, udělat nic. A zrovna tak podobně, když si vybírala Kia, kde bude, tak oni si to vybrali kvůli krajinnímu rázu, protože se jim to tam líbilo, že to tam je hezký, přírodně kvalitní a že to má nějakou hodnotu, vlastně si ty přírody vážily jako hodnoty. Takže tady jsem chtěl jakoby spíš jakoby zaškemrat, abyste zohledňovali maximálně, což děláte, proto jste vítězi, že jo. Ty přírodní záležitosti, i když jsou jakoby nevýrobní, ale ku podivu přitáhnou tu zaměstnanost, což je zajímavé. Pak jsem chtěl ještě jeden takovej, který taky máte možnost ovlivňovat, je, že Světová zdravotnická organizace WHO i HKOSN tak velice, velice teďko podporují cyklodopravu na denní dojíždění, dělníků do práce, do úřadů, za nákupy, do škol, všude. Protože jeden z největších problémů civilizace naší úrovně je, jsou, a zatěžuje to, téměř to ruinuje rozpočty státní, jsou investice do zdravotnictví, kdy do těch civilizačních chorob, že jo, kardiovaskulární, nadváhy, diabetes, vysoký tlak. To nakonec stojí zdravotnictví nejvíc peněz, protože to postihuje nejvíc občanů a vlastně nejvíce to vyřazuje i z aktivního života. A je to jenom s tím, že chybí 30 minut denní fyzické aktivity. A právě spočítáno, že 50% obyvatel to má vlastně do práce na kole těch 5 kilometrů. A to je vlastně nejlepší nástroj, protože dostat je do tělocvičen, to stojí peníze, do fitness centra stojí peníze, musí to organizovat. Ale přesouvat se chce každý, takže vlastně nejefektivnější nástroj, jak ušetřit ve zdravotnictví, je vybudovat bezpečnou infrastrukturu pro cyklodopravu v obci, mezi obcema, z obcí do města i ve městě a i do dojíždění do práce. A je důležité to dát do těch územních plánů, protože jsou to liniové stavby, často složitý, není to jednoduchý a inženýři dopravní nebyli vychováni ve školách, takže to neumí, musíte je hlídat a ten dopravní inspektorát pořád to do nich hustit, že to tam musí být. A i když se třeba opravuje most, konečně se vydoluje někde 5 milionů na opravu, tak nesmí zapomenout ten inženýr tam dát pruh pro cyklodopravu bezpečný a jakákoliv i rekonstrukce. To přednice, myslím, že jste rekonstruovali tam komunikaci a myslím, že bylo i podmínkou, aby tam byla i cyklodoprava někde bezpečně, takže to bylo perfektní. Jo, v těch detailech je vlastně ten pokrok nejvíc vidět nakonec. A takže to je ta jedna věc a pak jsem ještě měl velkou prosbu do těch zastupitelstev, nám nechodí lobovat vůbec živočiši ani rostliny, to neumě. A my tam vlastně lobujeme občany za svý zájmy. Naštěstí je plno občanů, který se cítí do role
ekosystémů nebo živočichů, rostlin a bojují za ně, ale přece jenom to mají těžký, protože je to pestý. Takže tady je taky taková určitá nevýhoda, nebo právě ta Agenda 21 má právě ten environmentální pilíř, to znamená zastoupit ty živočichy a rostliny. Při tom jednání je dobrý, aby tam doopravdy někdo byl s tím hlasem. A je možný i do měst, obcí dotáhnout přes biokoridory nebo územní systémy ekologické stability i relativně zajímavou faunu, floru. A ty města mají, i obce mají tu výhodu, že se tam nepoužívají pesticidy, herbicidy jako v zemědělství. Takže se ukazuje, že často ta diverzita a ten ekosystém městský je někdy zajímavější než za obcí, protože tam není ta chemická válka proti ním, takže i města se ukazuje v obce, že můžou mít velmi zajímavou biodiverzitu a vážit si. Takže to jsem chtěl jenom takový doplněk tady. No. Děkuji. Chcete reagovat? Jestli můžeme trošičku, myslím si, že za města, tak já pro vás, členy asi společnosti pro trvalé udržitelný život, my jsme dostali příležitost tady vystoupit s tím, že jsme měli 8-minutový limit, a to ještě soustředit se na jednu danou oblast, čili to byla energetika nebo spolupráce s podnikatelským sektorem, kdybychom měli možnost alespoň trošičku představit to, co město dělá v rámci udržitelnosti, tak minimálně půl hodinky bychom potřebovali, abychom stručně proletěli všech těch 10 oblastí podle těch laborských závazků od té první, kde je správa věcí veřejných a územní plán, až přes životní prostředí a sociální oblast a zdravotnictví, až k nějaké globální odpovědnosti. Takže tolik na vysvětlenou na úvodu. Určitě každý ten váš podnět by si zasloužil samostatný seminář. Domnívám se, že o každém bychom se tady uměli bavit 2, 3, 4 hodiny a asi by to bylo pro všechny podnětné. Já jenom jestli můžu, hodně jste zmínil zdraví, i tady to zaznělo, možná takový jako zase z naší strany, Kopřivnici je jeden z takových jako trošičku bodíků, který jsme věděli, že bychom měli posunout k větší kvalitě, tak bylo, že loni jsme si nechali zpracovat analýzu zdravotního stavu obyvatel. Letos dáváme dohromady zdravotní plán, že budeme mít tak, aby mohlo být předložen orgánům města a mohli jsme je zapojit do těch našich dalších dokumentů. A vycházíme z toho, že zdraví člověka tvoří pouze z 10% jeho genetická výbava, 10% zajišťuje potom zdravotní péče, která je mu poskytnutá, ale 80% to jsou ty determinanty, o kterých se tady bavíme. Jestli má člověk práci a jestli díky té práci je schopen uživit rodinu, jestli žije alespoň trošičku ve zdravém životním prostředí, jak tráví svůj životní čas, jaké má kontakty, jak funguje v té společnosti, ve které žije. A tím se teď zabýváme, takže ve skutečnosti zdravotní plán není nějaká cesta k lepšímu poskytování té zdravotní péče, ale k tomu, co ve městě bychom mohli udělat, možná k popularizaci cyklodopravy, anebo k větší osvětě ke zdravému životnímu stylu, nebo k něčemu jinému, ke zlepšení životního prostředí. Takže určitě ty vaše náměty vnímáme a omlouvám se, že na ně nemůžeme reagovat v plném rozsahu, ale já možná pro paní architektku Petrovou, pokud příští rok se sejdeme, ať už my nebo jiná města, na obhajobách kategorie B a bylo by to někde tak, aby mohli být pozváni třeba i členové společnosti, tak tam možná byste viděli, co města dělají ještě jiného ve všech těch oblastech. Já jenom poznámku té cyklodopravě, děkuji, že jste o tom začal. Teď je zřízena nová asociace měst a obcí pro cyklodopravu, my tam právě vstupujeme teď a to je budoucnost. Nesporně do 5 kilometrů auto schovat, zakopat, nevytahovat, všichni na kolečka. Já myslím, že to je trend a my se snažíme i tu infrastrukturu k tomu přizpůsobit a dařit se to postupně a ještě lidi k tomu trošku dovést postupně. Myslím, že to námět pro nás pro všechny. Jenom mohu potvrdit kolegyně, jezdím s panem ředitelem po republice a zúčastněme se, on to tam moderuje, těch veřejných fór, kde si
obyvatelé jednotlivých měst obcí hledají problémy, takže velmi často tam slyšíme životní prostředí, zeleň, cyklotrasy, to a i další doprava vůbec. Samozřejmě se s tím pracuje někde samozřejmě úspěšně, někde méně úspěšně, ale v celém tom projektu Zdravé město je na to hodně pamatováno. Stejně tak zdraví, zdravotní plány, je několik měst v republice, které to pilotně které nějakým způsobem řeší a i tuhle tu otázku se snažíme prostě rozšířit v té národní síti zdravých měst. Já bych vám možná dal takový pohled začátečníka, skutečně amatér, ale tady byly nastavené otázky udržitelného rozvoje, takový, řekl bych, až filozofický. A ono to v praxi, abyste nebyli úplně v očích té komunity ulítlí, to vypadá úplně jinak. A já zkusím dát příměr. Já si myslím, že to je takový šik vojáků, nějaká rota, která neumí zastavit se, pořád musí jenom pochodovat. A ona někam pochoduje a vy ji nějak máte velit. A teď vy se musíte v tom kvadrantu rozhodnout, jestli ten kvadrant, kam směřuje, je ten správný. A teď třeba zjistíte, že není, že si myslíte, že ta udržitelnost je v jiném kvadrantě. A teď zjistíte, že ten šik neumí udělat čelem za tam, kde úplně na druhou stranu. A zjistíte, a že on pořád jde, on se nezastaví. Vy ho neumíte zastavit, aby se teď otočili a šli tím správným směrem. On jde a jde. A teď myslím si, že ten udržitelný rozvoj to je cesta. A vy nejdřív ten šik musíte naučit možná jednou vpravo, jednou vlevo, pak to musíte párkrát vyměnit a zjistit, že když uděláte dvakrát za sebou vpravo, že jdete na druhou stranu. A že to je možná ten kvadrant, kam směřujete. A teď, když přecházíte do toho správného kvadrantu, tak pořád nevidíte, kam v tom kvadrantu máte jít, kde ten udržitelný rozvoj je. A v tu chvíli si myslím, že přicházíte na křižovatky a vy se musíte na té cestě naučit, jestli je ta správná cesta vpravo nebo vlevo. A zjemníte to a budete na těch křižovatkách chodit vpravo nebo vlevo. A já si myslím, že to je směřování k udržitelnému rozvoji. Protože ta filozofie, kdyby jsme všichni věděli, co bude zítra, tak tady nesedíme a tady jdeme si dělat svý věci, protože to očekávání bylo hrozný. To by nedopadlo dobře. Ale jako ta cesta má přece smysl, aby se měli. A já si myslím, že takhle lze se na ten udržitelný rozvoj dívat. Takovým filozofickým otázkám já dneska vnímám ten udržitelný rozvoj jako rovnou příležitost budoucích generací. Takže to, co jste třeba vy nastolil, jestli máme dneska vědět do hloubky, co se stane tam za 30 let, jestli nějaký obor úplně nesboukne a jestli nám to v tom té obci. Já to strašně zjednodušovám, se omlouvám a strašně si vážím té debaty, protože mě to hodně ovlivňuje. Ale my jako začátečníci nejsme schopni takto uvažovat. Jako městská část, která udělá 3 roky, my nemáme data. My v Praze nemáme data, za naši městskou část máme možná za Prahu. Takže já si myslím, že to je cesta a tady souhlasím, že ta Praha, když nastoupila na tu cestu, tak za 20 let se to musí někde projevit, jestli po té cestě budeme někdo to vpravo vlevo dávat, aby jsme hledali ten správný směr. Ale myslím si, že třeba tak aspoň já, jak jsem zkoumal, a to by kolegové tady měli potvrdit, já si myslím, že to je na úrovni skutečně těch indikátorů, protože když vezmu jenom tu územní rozvoj a když vezmu takové ty třeba filozofické věci, lesnatost území a nebo počet chráněných krajinných oblastí. Když si uvědomím, že já to dneska, nebo občané to nevnímají, jak důležitý to je pro ten život, ale v těch indikátorech ta důležitost je přesně zakotvená, nebo kolik máme procento polí zemědělsky udržovatelných, tak jestli přijde nějaká katastrofa a jestli nakonec bude důležité, abychom se vrátili do toho zemědělství, tak je důležité to polní, tak mi to připadá, že i dneska se můžou ty věci připravovat, aby ta budoucí příležitost byla rovná, aby jsme měli tu pšenici kde zasít. Ale dneska přemýšlet, že jí za 30 let budu muset zasít, to není ta moje cesta, to jsou ty záhyby. A kolegovi panu Novotnému držím palce, aby nějak vytrval. Já to musím říct, že teď po těch 7 letech, protože první změna samosprávy v Klánovicích byla 2005, září 2005, kde jsme požádali město o změnu územního plánu. Trvalo to do roku 2012, 2013, teď ani nevím, jestli to bylo už letos nebo ne.
Dneska bych si řekl, já bych asi to už neuměl udělat, protože to bylo to jako takový neuvěřitelný vypětí a taková souhra okolností, která se podařila. Ale musím zase říct, že je to krásný příklad pro všechny ostatní, že ono to jde. To mi připadá, že na té udržitelnosti taky. Takže já o té udržitelnosti vím málo, ale připadá mi, že zachování lesa je správný a že to nakonec se někde na té cestě projeví, že to bylo správné rozhodnutí. Já teda možná ještě jenom jedna poznámka, mi k tomu napadá. Jo, aby to nebylo stanu jakoby stavené do té roviny, že to město potažmo to vedení si jakoby něco vymyslí, že jako řekne teda, co je ta udržitelnost a pak někdy cítím jakoby, možná to můj osobní, jakoby ty vlastně jakoby ty dotazy, ať už od vás nebo i ve městě, že vlastně jako se děje něco, co oni nechtějí, jo, tak jenom jako na to vysvětlení, že vlastně ty dokumenty vždycky jsou jako diskutovány s tou veřejností a jakýkoliv koncepční strategický dokument je projednán a i ty výsledky, i to vyhodnocování předkládáno a pak se zase na základě toho dělají nějaké změny a tak dále, tak jenom to možná mě napadlo jako dobře, tak rozdílně to mělo. Já bych tomu jenom řekla, co už tady zaznělo od paní Rysové, že my jsme měli každý 8 minut na to, abychom tady představili místní agendu, o které jsme byli upozorněni, že možná někteří posluchači nic nevědí. Čili my, abychom se dostali do stejných komunikačních rovin, ono jich je mnoho. A pak, když se bavíme to, co jsme my schopni říct v 8 nebo 10 minutách, a pak zazní otázky, které ale patří do úplně jiného patra. My bychom mohli vzít, proto já jsem třeba ve své prezentaci, a udělali to i kolega i Petr Švec za Národní síť, dali průřez toho, co se tam dělá, s tím, že každá ta jedna část by mohla být tématem na samostatný seminář. Jestliže 10 oblastí udržitelného rozvoje někde ve světě, v Evropě, tady v expertních, v akademické sféře se nějakým způsobem určily ty oblasti, pokrývají vlastně veškerý dění. Každá z těch oblastí bychom mohli o nich mluvit, já nevím, 3 hodiny, mohli bychom představit všechny ty indikátory, mohli bychom představit náhodné otázky a pak by v každé té oblasti mohla být zacílená debata. Pak bychom se dostali do těch detailů. Ale tam, kde my se bavíme úplně o tom, jak je nastaven ten systém a potom o jednotlivých příkladech z měst, které se vyjdou do 10 minut, pak prostě nelze odpovědět úplně na všechno. A já bych to nechala otevřený, bude zájem, můžeme jít do větší hloubky a můžeme tu diskusi udělat opravdu konkrétní. My se bavíme opravdu možná i hodně v té filozofické rovině. My jsme v té nejvyšší a hodně obecné rovině. Města předvedla potom konkrétní ochutnávky z toho, ale abychom se dostali do těch detailů, tak by to muselo být úplně jinak ten seminář postavený. To je jedna věc. Druhá věc je, děkuji za to, že jako já jsem dotázána jako MŽP, ať MŽP. Já nepředstavuju MŽP, já představuju, nemám mesiašský komplex a já na Ministerstvu životního prostředí dělám 10 let místní agendu a moje ambice byla jít tam uhájit navzdory celkovému směřování toho ministerstva, které se poměrně otočilo za poslední léta a uvidíme, jak to bude v budoucnosti. A to, že se podařilo prosadit v loňském roce koncepci podpory místní agendy a toho udržitelného rozvoje, který jinak byl vyškrtáván ze všeho dokumentu, ten považovala i za svůj osobní úspěch a za to, jak funguje SEA. Já na to neumím vám nic říct, protože nedělám SEA, nejsem na odboru SEA, mrzí mě mnoho věcí, ale prostě člověk musí jaksi dělat to na svém místě, tam, kde stojí, dělat to, co může nejlepšího dle svého studia. To asi mohu odpovědět. Přátelé, abychom nebyli jenom takový obecní, tak my vám řekneme, kdy můžeme spolupracovat. 25. listopadu 2014, tam za vodou je Kajzerštinský palác. Tam přijďte, tam bude prezentace poměrně podrobná, všech nejlepších místních věn v České republice, už to víme. Pokud budete chtít jet přímo do nějaké místní agendy, se na to podívat na vlastní oči a ptát se a ovlivňovat případně, pokud se tam nimi občany, to, co se tam děje a jak se reaguje na udržitelný rozvoj, tak máte nejlepší možnost nahlédnout na zdravá města.cz v pravém
menu, tam vidíte harmonogram všech setkání po celé republice, kde se projednává s veřejností udržitelný rozvoj. Přijďte, podebatujeme a budeme potom rádi vlastně za vaše odezvy z toho praktického náhledu na věc, protože to si myslím, že je nejdůležitější. Naše zkušenost taková po těch 20 letech je, že ten, kdo to nevyzkouší, tak vlastně nemá úplně tu představu. Takže z toho důvodu ten osobní zážitek je tam velice důležitý. A je mi líto, že to nelze ve všech městech v České republice, protože my bychom to chtěli, aby to bylo v Pardubicích, aby to bylo kde možně, ale prostě tam ta politická situace taková není k tomu. Takže v tom okamžiku zatím vás mohu pozvat jenom tam, kde už se rozhodli, že to takhle chtějí dělat. A chápu, že možná, že jsou to podle vašeho názoru taková ta ideální místa nebo idylická místa, kde už se nic neděje, není to tak. Tam se taky řežou mezi sebou. Ale řežou se transparentně. Už je jasné, že prostě se to vymyslí nějakým způsobem komunitně. Ověří se to anketou a pak je to zadání pro zastupitelstvo a to zastupitelstvo na to oficiálně reaguje. A za rok si ta veřejnost stejná kontroluje, jestli se podařilo něco udělat. No a pak přichází volby, no a pak se to ovlivňuje. Takže to je demokracie. Vlastně udržitelný rozvoj s demokracií musí strašně silně souviset, jinak to nefunguje. Takže tyhle ty záležitosti, prosím pěkně, jsou skutečně z kvality veřejné správy a ze zapojení a z angažovanosti těch lidí, kteří samozřejmě každý má vlastní názor a je potřeba dát ty hlavy dohromady a domluvit se, co tomu území škodí a co tomu území prospívá. A samozřejmě je to diskuze různých aktivních lidí a také mnoha a mnoha odborníků. Takže já doufám, že vás tato záležitost bude těšit, pokud se to už odehrává na vašem území, přijďte prosím vás. Neseďte doma, přijďte, zapojte se, ať máme co řešit, protože tohle je záležitost, která si myslím, že je do budoucna pro Českou republiku velice důležitá. Takže to je takový apel, pozvánka. Děkuji. Takže já vyhlašuji poslední asi rondu už, takže omlouvám se, ale ještě se tady hlásí někteří, kteří nemluvili. Jednak paní doktorka a potom pan inženýr, jo? Dobrý večer, jsem Wernerová, jsem hygienička. V současné době se nyní zabývám malými dětmi. Oceňuji vaši práci, protože, a jinak v politice trvale udržitelného života velice fandím. Ale já vlastně navazuji děti svýho kamarádovi jednomu tady. Z Máslovy jsem se seznámila s našimi lidmi ze Stuže a jsem jinak hygienička, tak bych chtěla říct, že se zabývám dalšími věcmi z hlediska hygieny. Minulý týden byla třeba konference z hlediska 60. výročí naší hygienické služby a já bych skoro brečela, jak ten svět vypadá, pravda, ale byla to pracovní schůze našich lidí a nemůžu mluvit proti ním, když jsem taky byla jedna z nich. Tak co chci říct, když jsem šla mluvit k zastupitelům krajským, tak jsem pochodila, takže se může diskutovat až po 20. hodině, protože jednou po 10. hodin, zkusil jednou za 3 měsíce. Takže když já už to sleduju 3 roky, tak jsem letos tam byla a napsala jsem do diskuzního příspěvku, že odcházím 17-19, že tam nebudu dále a že prosím, aby se schůzoval jednou za 3, každý měsíc, aby člověk odpoledne mohl diskutovat, dá se říct, ještě v jejich pracovní době. Protože já sama chci, aby byli lidi doma s dětmi. Jo. Takže co chci říct, já se zabývám výchovou, chováním lidí a myslím si, že my máme nárok jako lidi na výsledky vědecko-technického rozvoje podle Deklarace lidských práv OSN a listiny základních práv ČR. A tam je vlastně co? Že my se dneska živíme prací na úseku zdravotnictví, ekologie a tak dále. A já bych tohle všechno chtěla dát vlastně blíž k člověku. A tak vlastně se dostávám do nějaký další vize, kterou bychom mohli uplatnit, kdybych já možná uměla mluvit na nějakých diskuzích, ale já tam někde napsaný, ale zatím nemám to moc publikovaný. Aby jsme se o ten stupeň dostali dál a začínám tím, aby jsme se blížili vlastně s tím chováním k pravdě. Jo? Ta naše, to svědomí by mělo být opravdu čisté. A já když dneska vidím moje doučata, kteří žijou na základě toho, že je vlastně hypotéka možná a postaví se někde na poli, na levném pozemku, starosta to ještě odebere ten pozemek rád prodá, tak se postaví nový dům, ale děti vlastně nemají dostatek lásky. Vnoučata trpí nedostatkem lásky, když tam vlastně pak nakonec zůstane dobrý úmysl máma s tátou a ty vlastně padají na hubu s promluvím, když dělají všechno dobře. Ja?
ale je to honička. Takže my se tady vlastně psychicky týráme všichni tím, že nejsme s tím, kým chceme být a jsme zásadně vozoká, říkám, s jinými lidmi, než chceme být celý den. A chceme, těšíme se na ty své lidi. Takže to je taková občatá věc, kterou já prostě tady dávám dohromady. Mám tady i návrh jako na vládní usnesení, protože říkám, i ty rakoviny tady, co my tady děláme, tak stoupá výskyt rakoviny tlustého střeva. Kdo dneska z nás se zná, nebo z vás zná zdravou pyramidu? To neznají ani hygienici a epidemiologi, kteří vlastně byli minulé na konferenci a museli jsme mít v obědu řízky smažený, když ještě mě s vámi koukali, když jste tam měla nějaké řeči proti, jestli si vezmu taky, jo. Prostě to my tady vlastně děláme za spoustu aktivit, které bychom nemuseli, ale máme být doma s dětmi. Protože děti, když nemají lásku, nemají dostatek pozitivit. Takže já, to je další pojem, který já vlastně chci říct. Udržitelný člověk a udržitelná rodina. Tenhle pojem udržitelná rodina byl na konferenci od, na parlamentu pro ty sítě sociálních pracovníků a Ciziny tam tenhle výraz říkali. Jo? Takže tohle mi potřeba dohromady. Možná by to chtělo demonstrovat, a jsem taky spolupracovník Hradka, to, co se nový má dělat, aby opravdu se dělalo líp. Takže mě vezmete covid rádi, protože já nemůžu vidět, jak moje vnoučátka, kterým mě chtějí, vlastně se mnou být, a oni nejsou. No, já trpím, já jsem nešťastný člověk. A kdyby mě dávali někdo hodně peněz, já nebudu pracovat a čekám na to, až dcera řekne, že mám čas, že má, abych já teda šla k ním. To má pro mě bohatství, to má cenu. Takže všichni se si uvědomte, že kdybyste v tomto směru dál dělat. Já jsem zrovna od toho letiště a jedu vodochod. A já nebudu moci tohle dopustit, aby se tam zprovoznila. Když pak rád z Hostivic řekl, že budeme aspoň lítat mini letadel, u ní Hostivicí, na rozdělí, že schvaluje tohle, no to taky nebyl hygienik, který ze srdce pro vás, s láskou v srdci pro všechny lidi z kraje nebo z republiky. Takže já mám lásku víc, mám ráda psy a kočky, v dětství jsem tím dělala. To, co my nevíme, je tady spousta věcí, které neznáme, ale povrch je málo do života. My můžeme mít hodně rozumu, ale tu lásku potřebujeme. A tady v tom se musí dělat. Kdybyste chtěli, tak vám adresu zasa.vojtev@zavináč.centrum, tak vám pošlu moje materiály. Protože trvalá udržitelná politika, odcizování člověka přírodě. Co proti tomu děláte? Jak se doma stavíte k rodinám, aby nebylo u vás v rodině odcizování člověka přírodě? No? Spousta věcí, co je třeba řešit. Aby jsme nelitovali času, který já jsem nedostala čas ještě za 20 let. Já ještě se učím mluvit. Děkuju, že jste vydrželi. Já jsem vždycky radši tancovala, někdy chodím na demonstrace, když vím, že to má smysl. Kámovické věc jsem podporovala. Děkujeme, prosím vás, nechte taky další příspěvek, paní Žiněře, tam máme. Velice, velice krátce dotaz na panelisty. Tady zaznělo strašně hodně modrých věcí z různých oblastí. Socioekonomické problémy, které nás čekají, asi neminou, environmentální, osobní postoj těch lidí. A v těchto dnech nebo týdnech se připravuje rozdělování další várky evropských peněz. To by mohly být peníze, které části těch problémů pomůžou, určitě ne všem, ale některým problémům ano. A na druhou stranu jsme dneska při prezentacích ve zdravých městech, hlavně v té kategorii B nebo A, viděli excelentní příklady, že vy si s těma problémama velmi dobře umíte poradit. Já se chci zeptat, zeptal se někdo z těch ministerských úředníků, kteří chystají rozdělení těch 6-7 miliard, vás, kteří to prakticky umíte, jak by se to mělo dělat v těch dalších 7 let? Takže to je slovo do pranice. Já myslím, že dáme někdy panelistům už poslední, jo? Teď to už asi to bude poslední, protože my ve 7 hodin bychom měli končit, jsme slíbili. To bohužel nezeptal, ale nežijeme jenom z dotací, takže jako někdy chytré řešení je lepší než dotace, i když musím říct, že jsme jich
pozbírali poměrně dost, prostě dost považuji za povinnost využít možnosti. Bohužel, ale v rámci trvajícího rezortismu v našem státě prostě se vždycky odehraje na nejvyšší úrovni rvačka o hozenou kost, potom si s tím ty rezorty neví rady a vidíme potom, jak se budou peníze vracet. My dneska máme projektu v rukávu, ještě teď, že bychom byli schopni do roka jich realizovat 10. Není žádný problém a to jich máme 37 za poslední období, už hotový. Takže jako neptají se, no to zdravý stát ještě neměl by se tam někde napsat a vyzvat ho k účastí. Jenom nezeptal, to je jasné, ale možná, že je obecně škoda, že tady se bavíme za města, která zastupují nějací lidé a myslím si, že co tady sedíme, vnímáme to poctivě a chceme pro ty své blízké, pro ty děti, pro ty vnoučata, o kterých tady byla řeč, pro ty sousedy, pro ty lidi, co bydlí s námi v tom městě něco udělat. A ta místní agenda 21 je dobrou cestou, jako tím nástrojem, nebo tím, co nám v tom pomáhá. A jestli jak říká náš starosta, je to zdravý selský rozum, který se nazývá tady udržitelným rozvojem s tím, že tomu dáme ten systém, tak si myslím, že tam směřujeme. Ale když už jste se zeptali, jestli se nás někdo zeptal, jak rozdělovat případně evropské dotace, já vnímám za tu dobu, co se v této oblasti pohybuje, za hodně smutné, že v podstatě my nejenom, že děláme ty věci správné, ale přebíráme na sebe závazek, který vzal stát a který se k tomu staví macešsky, protože ani jedno ministerstvo, ani jeden ministr za posledních více než 15 let nevzal za své ten udržitelný rozvoj, tu místní agendu. A jestli paní Petrová na ministerstvu životního prostředí, tak jak to řekla, musí pokaždé znovu a znovu ťukat na dveře novému ministrovi a náměstkům a přesvědčovat je a vysvětlovat jim, co to je a proč to je, že to je dobré a stejné to je na ministerstvu zdravotnictví a jiných. Tak toto je smutné. Bohužel, nechtěla jsem končit jaksi takové. Ale vláda schválila zásady, aspoň, že je to jiný. To jsem chtěl říct, vláda schválila po hodně dlouhém boji, podrobnosti nebudu líčit. Já zase řeknu svůj lokální pohled. My jsme úplně na začátku, takže my závidíme všem, kteří ty evropské peníze umějí. A já musím jenom říct, že máme v naší městské části zkušenost, že někdy je lepší nedělat nic, než utratit peníze za něco, co vám pak udržitelně to překáží a úplně vás to potápí. My máme za 100 milionů kulturní dům, který má náklady a kdybychom ty dotace nezískali, tak bychom byli rádi. Takže možná z mýho pohledu je lepší, než si to strategické plánování projít a ty projekty vymyslet, protože vy nedoženete tu předpřípravu těch projektů a skočit do té vody, že teď chcete ty peníze, tak vlastně nevíte, s nimi uděláte blbost. Ale chtěl bych odpovědět paní Wagnerové, aby to, jestli si pamatuju dobře, protože vnímám ten váš směr. Já si myslím, že v místní agendě ten člověk je na prvním místě, ta komunita je na prvním místě. Teď se tady bavíme o komunitním plánování, o tom, že samospráva dělá něco pro lidi, svý kolegy, svý spolupracovníky, svý spoluobčany, že to je skutečně jako vedení té komunity, to ubírání se. A já si myslím, že ten, kdo dělá tu místní agendu, tak a zase já jenom ten pohled toho začátečníka na začátku. My máme počít dostat lidi na ten veřejný projednání čehokoliv. A my musíme vymýšlet takové skokánky. V letošním roce jsme udělali to, že jsme měli máme jednoho člověka z České televize, začali jsme dělat filmové spoty o Pravda o újezdě nad lesy. Nebo jsme udělali medailonky s čestnými občany. Když se vidíte na tom filmu, tak přijdete na to zasedání, přijdete na to veřejné projednání. A ty lidi mají radost. A teď všechno tohle je opravdu cesta, kdy musíte vymýšlet, jak na ty lidi. A nakonec ty lidi mají radost, že komunitně žijí, že můžou něco ovlivnit. A oni z těch zasedání odcházejí společně šťastní. A to je ten návrat jakoby od toho anonymizování žijící tady třeba ve velkém městě, kdy neznáme svý sousedy, kde každá, vy jste mnohem dál, ale takhle asi děláte nesadeně a na těch fotkách to bylo vidět, kdy kdo si sedne do nějakého parku a něco veřejně projednává v krásné zelení. Takže já musím jenom říct, že nemějte obavy, že by se zapomnělo na tu rodinu, na toho člověka, protože ta místní agenda je právě na toho člověka zaměřena, opravdu.
Tak já možná jako v té otázce, tak samozřejmě také jsme se do toho nějak úplně, nebyli jsme k tomu vyzváni, ale spíš jen, co mě ještě k tomu napadá, ono vlastně tady kolega už to nadšal, tak opravdu, nebo vidím ten posun, že i na těch městech se to směřuje o to, že jakoby se slyší na ty dotace, že se nepřemýšlí o těch investicích, že se přemýšlí i víc o tom provozu. A snaží se jakoby schromažovat nějaká třeba rezerva, ať už je to nějakém třeba na znaku fondu úspora právě na to, že už ty dotace, jako, že podá se poslední období, že se myslí spíš dlouhodobě, takže je to spíš jako o tom dlouhodobém uvažování a nejenom o tom čerpání těch dotací, no což se samozřejmě je to hezký vidět prostě opravený silnice a tak dále, se postupně se jako snažíme přesvědčovat, že jakoby nejdůležitější a i třeba u nás, co jsme si dělali nějaký analýzy, tak jakoby největší zátěž je správa toho majetku a jeho renovace. Takže nejde jenom je cestou těch nových investic, ale spravovat tady to a vytvářet nějaký opravdu fond udržitelný a mít tu nějaký systém, co se bude realizovat a tak dále. Já financím asi budu v tomhle mluvit za Petra Švece. My se snažíme z té národní úrovně a na rezortní úrovni se nějakým způsobem dostat do toho systému financování, kde to velmi stuha a konec je nejistý. Byť se snažíme a děláme, co můžeme, prostě těch zájmů je tam mnoho a je otázka, jak to dopadne. Já jenom připomínu, že pokud se třálo místní linie 21, tak na ní šlo 45 milionů, což není málo na rozjezd, na procesy a vlastně vykazovalo se tam, jakým způsobem se ta města zlepšovala. Bylo to jedno z nejtransparentnějších zadání vlastně kriteriálně. Takže samozřejmě tím už bych přišla k jakému si z mé strany uzavření ty dnešní diskuse, že my nepředstíráme, že tady je vymyšleno něco, co beze zbytku funguje a že teda máme recept na udržitelný rozvoj a takhle se to dělá, až jednoho dne ty města budou udržitelná, nebudou, nikdy nebudou udržitelná, jsou v nějakém reálném kontextu a ten udržitelný život je jakýsi úběžník, si představuju, ke kterému je možné si směřovat, nebo je to úhel pohledu na veškeré konání, není to nějaký předmět další, který by se měl vyučovat. Ale vždycky bude co zlepšovat, co napravovat a nebude to asi jednotný pohled na svět. Připomínkovala jsem plán nebo vizi jedné nejmenované strany, která měla titulek své ekologické politiky. Měl tam první větu, udržitelný rozvoj je nedílnou součástí rozvoje České republiky. Já doufám, že už v tomto období to nebude, ale tak to byl pojímán udržitelný rozvoj a vysvětlit vlastně, nebo snažit se vysvětlit, že tak to není. A že při této optice už všechno další, co se bude odehrávat na 100 stránkách, bude špatně. Protože prostě ta premisa původní je špatně. To jsou věci, které jsou poměrně složité a vycházíme z toho, že každý jsme teda na nějakém místě a snažíme se dělat to, co pokládáme za dobré, snažíme se propojovat, snažíme se předávat zkušenosti a spojovat nějaké ty ostrůvky pozitivní deviace a doufám, že to je dobře. A víc asi dělat nemůžeme, protože takové ty spasitelské komplexy, že teda teď se udělá něco a bude to dobře, nebude. Prostě vždycky to bude jenom směřování. Tak pan starosta mi přihrál míček jako zdravá Česká republika. Přátelé, zdravá a udržitelná Česká republika bude tehdy, až si dostatečný počet českých, moravských a slezských hlav bude myslet, že to tak má být. A začne na tom pracovat. To je všechno. Kdy to bude, to nechávám na vás, na vaší fantazii, bude u jiné, protože to se dost těžko odhaduje. Ale určitě s tím souvisí právě práce s mladými a vlastně to, že se v tom místě dá něco vymýšlet, dá se to ovlivňovat a že se začne chápat ta politika, která je vlastně nástrojem pro ty obyvatele v tom místě, je vlastně tím správným, tou správnou cestou a že vlastně ti mladí to mohou tímto způsobem ovlivňovat a že oni až budou jednou politiky nebo alespoň těmi, kteří do toho budou mluvit třeba v zastupitelstvech, tak to budou vidět jinak.
Takže z toho důvodu já si myslím, že je velice důležité, abychom se v místních agendách zabývali nejenom pohled na udržitelnost, ale i na ten generační pohled na věc, abychom se snažili tyhle ty věci vidět trošku s těma mladýma očima. Takže dovolte, abych ukončil naši diskuzi. Bohužel čas jako uplynul, bylo to velmi zajímavé. Já bych chtěl poděkovat vám všem, v první řadě samozřejmě panelistům, ale i vám ostatním diskutujícím, našim panelistům zvlášť, protože teď ještě budou vážit cestu domů dost daleko a zůstali tady s námi vlastně takhle až do večera, takže díky moc, to je skutečně skvělé, že jste se s náma takto podělili o tu zkušenost. Kdybych to měl zhrnout, tak lecos nového doufám, že to bylo přínosem pro vás, že jsme se dověděli, ty zkušenosti, šíření těch zkušeností bude velmi důležité, aby prostě ty ostružky pozitivní deviace, jak kdysi kolega Butora na Slovensku řekl, už to přejala určitá intelektuální vrstva, tak aby ty ostružky pozitivní deviace se šířily dále, to jsme si říkali kdysi dávno ještě za starého režimu a teďko zase znova, jak je vidět, tak to je prostě stálý lidský úděl k něčemu dojít lepšímu. A já myslím, že je to samozřejmě velmi důležité šířit té mladé generaci, ale zároveň je taky důležité to, že vlastně vy takto to šíříte mezi městy. A musíme jako zároveň působit ale i na ten náš stát, ne aby byl hned udržitelný, ale aby teda se začal snažit vlastně využívat těchto zkušeností, které tady byly nahromaděny a dneska už je jich teda hodně. Aby se to zase podařilo tak jako kdysi, já vím tehdy, když nastoupil ministr Kalaš a Bursík, tak tehdy vlastně došlo k tomu, že jo, k té podpoře a minimální podpora ze strany státu vedla k tomu, že se mnoho měst vlastně do toho poměrně zapojilo. Dneska už máme přes 100 měst, které jsou vlastně v té vaší národní síti, že? Což je velmi důležité a já věřím, že prostě dojde k tomu dalšímu rozšíření. Takže nechte si to projít hlavou všechno a doufám, že toto není poslední naše setkání, že se budeme setkávat postupně v tom, abychom propojovávali dál a dál tyto záležitosti pozitivní deviace. Děkuji.